Even with the decoy, just running that through. So over on that A site, if Fnatic are stacked up outside it, there's a lot of teams. I'm not sure I'd say Fnatic are one of them, but there's a lot of teams that will hear that info and quicken their pace if it is an A take. Look more to pressure the weaknesses that are there, but especially when there's a Yoru on the other side, you got to kind of expect those things. There's always going to be TPs back with the gate crash or indeed the decoy thrown through. A thrash from Leo. This is going to get them a lot of space. And there's no gate crash to fall back on for Purpo. He's now stuck in the mud, but he's made it back to elbow. Yeah, it's sort of the gamble of players versus the gamble of this one rifle. And hey, the rifle started off strong. A couple of high impact kills, but you have to bear in mind the weaponry isn't there for the rest. It may not matter though. 2 quick kills with the pistols. And now Leo, 0 kills so far. 30 seconds left. But there's few others you'd want in a clutch. Especially as he doesn't have to plant. This is going to give him an opportunity to take a little bit more space. And as well, the thrash in the back pocket. He retrieved it, so it's back online and ready to go for this fight. Some dream reality where he catches all 3 of them with it, but instead it's going to be the rifle that has to take these fights, and he doesn't even win the first. Hoodie is too quick on the trigger. 8 HP left, but a 4th round secured for GX. Yeah, and it's both teams now having their go at low buy rounds. And a lot of that is just off Purpo's individual brilliance. We've said it before, we'll say it again. The potential this guy have is off the charts, and a couple of quick picks which just enabled his teammates erode in. Because that's the thing, if he dies immediately, they are not there in time to go back in through those smokes to fight versus those Fnatic players. Even still though, a very good opportunity for a response. Orbital Strike, Viper's Pit, Showstopper, all online. And on the other side of things, you have a couple of ults that can get you information, but not quite there on the damage. Did Patino use a Showstopper? Very aggressive play. He did. It was used last round. It didn't find anything. Leo has found 2, though, off rip. A very aggressive fight on A that has not worked out for GX. Only dropping Chronicle. The TP in from Redgar means the site is still secure. Sorry, čus, draci, co dobu wafluju. Čus, čau Matěj, čau X-Men Copper, čau Čendála, Magdeny. Čau Hamlísek, nazdar draci, nazdar, už to mělo fungovat všechno. Sorry. Jsem tu. Čus. Jak to jde? To tady moje oblíbenci, ale to mi neříká, že to bude jako full v prdeli. Plus tomu Segru, máme tady Segru, no ale dneska ona je tady na tom, na prázdninách, takže takže nebude tady vás to zabavovat. Ona je tady na dovolené, ona si bude dělat, co chce. Tohle plezí za follow. Ale já mám tady pijáci a moje pijáce je fandit Fnatic. A pak z toho dělat content, to je jasný. Radíme si tu a na chvilku radím a v klidu. Ještě u Mafina na streamu, ne určitě. And for GX, you know, there's an argument they could send another player in, but what's the point just sending them to die at the end of the day? This position is much better. They can easily buy up in the next round. We may even see the appearance of the defensive side operator. That could be a difference maker for Fnatic so far. That, you know, they've denied aggression. They've shown. Tohle je klíčový zápas, dávám to i na Instagram, to tam píšu, je to klíčový zápas. Tohle si prohrajou Fnatic, tak už to je fakt jako downfall of downfalls. Než by nás byli špatný, ale pro ty by měli být dobrý, jo. Hello? Yeah, it does feel weird. Like it's the same for both teams. Like we are now looking at a point where, especially in the group, you're only going to be playing what 4 or 5 games. It's not a whole lot. Ne, ono to pak dělá blbosti na webce. So you're kind of sat there with teams that are already 0-1, going 0-2. It's not a death sentence, but it leaves you in a little bit of an awkward spot where you're going, okay, if you slip up versus or jak to dnes vidíš, jak to myslíš? One of the better teams, like you've just brought it up, you've got like a Na'Vi, a Foot, they look in form right now. And that's the worst part is the last 2 games for them will be Na'Vi and Foot. So jako predikce na zápasy. For Turkas, they look to commit all the way to the backside, but it won't find anyone. In fact, they're pushing it forward. Predikce na zápasy nebo videa z toho? Predikce, mám na predikce? Mám mít šílený predikce?
2-0 Fnatic, 2-0 Karmín Corp. Videa, jak to jsou oba dobrý zápasy. Ale asi bych dal ty Karmín Corp, nebo Fnatic. Nebo obojí. Ale nebudu dělat si jiného, než vydávat video, prdele. Nastavovat. Nejlepší tým v Americe Sentinels a NRG. Takže paní zdravíte všichni blázny, tiktokísky, twitchísky, youtubísky, vítám vás u Fnatic, důležitý zápas BO3 ve stage. Tohle by měli fakt vyhrát, jinak to bude se krátit ten postup. Hrajou tady proti Giants, který tam mají nově Purpa, nadějného duelistu. Místo Nukýho, Fnatic jsou úplně down, ale mělo by to být už fixed, doufám. Jsou za to placení nemalou částku, aby to bylo fixed, takže jedeme, nezapomeňte nechat like, odběr, sdílení, odběr s zvonečkem, merch v popisku, znáte to, jedeme. Tohle si pikli Giants, Fnatic si pikli Breeze. Když jsme se dostali, do jakého světa jsme se dostali, že si Fnatic pikli Breeze. Tropical. Chuť jako multivitamin. Čuju se radíme. Jak to jde radím? Zeptal se z té ušilky, jestli je úzká nebo ne. Jsme včera bavili tady na úrovni, zaradíme o tom. Ahoj kozino. A vlhká? No tak to už je, na příští týden bych to nechal, zase nemůžeš všechno tam. A komp, těch Fnatic je zajímavý. Ten se mi líbí. A nechávají oba týmy hrajou furt tu Sky i po nerfech, když mám 2 flashe. Cool. Za mě ten Fnatic komp je nejlepší. To bys mohl hrát. Co se týče nějakýho toho, nějaký struktury. Ty Giants mají prostě šílenosti tam dvě. Ahoj Šmejde. Je to ten Šmejdík? Od Fližuna? Jak to dneska šlo Muffinovičet. Ahoj Mist. Pimpino. Šurpo. Ten Malfoy. No, ale proti němu je Brumbals. All good. 25 životů dohromady. Kamocňují se tam hrozně na to, že jsou umytý. Ariel Šmejd. Zdravím opravdého Šmejda. The Goat. Už hraju Fortnite stavění. Dej mi mě vstýč Šmejde a medu. Včera jsem... Co dělá? Včera jsem vyhrál Diamond Lobby buildy. Týpek proti mi teda se upálil zónou, ale to se nepočítá. Teda počítá, jakoby. Čau Denda. Jak jsi užil den? Krásně. Jasně, Dendo. Mám víkend, už se nemusím učit, vole, chápeš? Žádný testy z vlastivědy, vole. Konečně. Prdele, ty vole. Já hraju jenom Zero Build? Ale byl umíš to taky? OK, Šmejde. Jako Zero Build to jsem mistr Sifu. Co má zase svých cloud? Kámo, vypadá jak Arashid. Čau Zurix. Tady byl dobrý, zatím jestli nedal finální kill. Barte, ale tak já jsem prostě chytrý hráč. Víš? A jde ze mě strach. Proto se lidi upalujou tam. Já jsem prostě poziční mistr. Já jsem vždycky na správné straně. Co? Na správné straně zóny. Je to tak? Je to tak. Ahoj Hanzi. Zdravím všechny. Luci, jaký zdraví všechny.
Ale odpočívám. Můžete se spokojit se mnou dnes. Prderke. Ale je to 5-4, bylo to 0-3, oni prohráli normálně full buy první. Krištofe, díky za follow. Díky za follow. Duo cash cup. Ale zase pomalu, jo. Potřebuju se naučit stavit. Hraje Jackie s Humanoid? Jo. S Boosterem. Začínám zvykat na ty 3 chaty. A Redgar sedí už zase to, no. Jako Redgar. Normálně mu doktor řekl, ať sedí jak člověk a on tak moc chce vyhrát, že si zase sedl takhle. Jinak, blázni, dneska vyšlo první videjko tento rok, po roce skoro. Asi po 11 měsících vyšlo videjko na druhém kanále. Je tady připnutý. Bude tam vycházet často jako videjka. Hopefully. Toto se mi nebude... To se mi nevejde do schedulu na hlavní kanálos, nebo to nebude nějak zapadat, tak budeme sypat na druhý kanál. A třeba to časem makne na hlavní kanál, ale tak. Takže make sure tam máte odběr s zvonečkem. Outlaw to IMO, mám to napsaný, mám Outlaw to IMO i Agent Bar to mám napsaný. Že chcete pokračování. To chci, aby vycházelo na hlavním kanálosu. A pak doplňující content na druhém. Čau, Mic. Čau, Ruky, dobrý den. Darky ho usedlal. Čauka, Ruky. Markison by bylo cool, kdyby... Nevím, jestli to umíš, že je to naučím. Jo. Jako správný mistr Sifu. Do těch videí dohodit chat. To je práce třeba na 2 minutky, potom Derke. Ukáž. Aby tam byl Twitch chat vidět. Víš, co ho dělá, nebo ne? Já to už tak někdy naučím off stream. Ahoj, lopatka. Glitch po Vandale zpátky. Už nehraje nějaký hovnoskiny. There he is. Only gets him to 1 kill though, and they're not able to follow up on a GX. Struggling. They were in a 4-2 lead. We've seen bigger leads. Je to přes Twitchling, Markison, myslím. Nejednodušší. Je to tam, no. Akorát si musí trochu pohrát, aby to bylo průhledný. Ale jak není těžký, no. Jsou na to i YouTube videjka nějaký. Se nehraje operátor? Tak zátak ho moc nechceš a na defendu nejsou peněžky, no. Já jsem zjistil, že mám špatný mikrofon na TikToku. Jsem kvůli nějaký záznam. A já tam mluvím prostě do... Sorry, jako nevidíte hru, sorry. Zpátky. Špatný načasování, sorry. Šurbo. Alfa clutch, 1v3. Úplně na klid, kamaráde, úplně na klid. Plant nedá kill, má ultinu, nazdar. Má Phantom, a denní na Vandal, tak mu věřím víc teda. Když do ty ultiny se bude hodit ten Phantom, ale... Čau, Vlados. Co mají za mají paranoju, no. Oni nemusí jít do lamp ani... Oni ani nepůjdou do těch lamp. Smoknou bombu a půjdou prostě stykovat, no. Vás? Proč jdou dovnitř?
Teď jinak to můžou prohrát. Ty vole. Even the flash going a little deeper than I expected. They were ready to clear that come hell or high. Yeah, flow has of course, they had the paranoia to back them up as well. So teď se vám přepnu mikrofon, abyste byli šťastní. There was no way out. 7-5, 2-round gap. Not a bad recovery by No i suppression tady nastavit, to nebylo předtím. Ten se novýho, kámo. A to je insane. Like a flash and a paranoia. Like it's just so much utility that he was going to have to play up against. Tak. And in the end, well, Ty bude řvát tak svině. The thing is for GX, like especially with the composition they have, as said, like running that Yoru raise, you kind of expect this to be built up more for the attack side. 5 rounds going in, I don't think they'd be too upset with it. It's the mana. It's the fact that they had some closer rounds, they had some opportunities that they could have done something. Dobrý. And in the end, it's okay. They basically get the early rounds and then don't do much else. Well, that's it. You know, 2-1 pro Fnatic. No. 2-1. This pistol round could inject those rounds right back towards GX. They were good the Asi dobrý. round. Alpha grabbing 2 before being bitten down. And Durka, he snuck his way through, but he's a little bit late to the party with Alpha down. You don't quite want to be emerging around that corner. End up giving the advantage away, especially with the damage done. It's pretty significant. Cloud doesn't have a heal, so Coutinho's going to be staying on 47 HP. Still the nade, still Nevidím, sorry, pistolky 3v3. GX will need to find some space. That means again, like we saw in the last round, grouping up as 3 and looking to move towards the site. They've just sent the Tiger through mid, so that's already for Fnatic enough information that now Durka is going to start pushing behind. The puzzle has been figured out by Fnatic, and because of that, GX do toho? Vás? To si děláte prdel. Tomu fandíte chat. Fnatic have the right idea. Can they now execute it? And it seems like they're even starting to doubt themselves a little. Tak je zašlu do Twitche. Já mám vlaječku dokonce, vole. Některé lidi fandí Giants, jo? A to fandíte jako jen tak, nebo kvůli Shoshonům? Jestli kvůli Shoshonům, tak chápu. That was a perfect mid-round from Fnatic. Like that was them getting all the information they could ever need. A já jsem real. Doufám Fnatic downfall. A co provedli Fnatic? Was fine from GX. The fact they get to kill off Alpha with that Tiger as well, but no. Už schodil ten knírek, už schodil ten knírek a i vlasy. Cením. With the pistols, with the classics for the most part. A singular sheriff for Hoodie. Posranej tiket, je to možný. Jak měl nechat, taky jsem dneska schodil knírek. They're playing for some map control, at least grabbing the orb towards A. But definitely very limited in their opportunities. Boaster's gone for the Marshall. 2 cheese z Lidlu, ty pičo, fuj, ty vole, to bych nesežral ani za hovno. To cheese z Lidlu, mražený nebo něco takového, ty. To jako asi zkrátí život o 2 roky jedním tím cheesem, jako bez prdele. To není mražený. To je chlazený, vole. Tak to myslím, kurva. There's also players from Fnatic ready to greet them. Even there, looked like someone had a flank on Durka, but as Fatinho comes through the smoke, Leo's holding him. Clinical. Cheese z chladničky, ty kámo. To přijdeš být hlad? No tak to ne, vole. Silně nesouhlasím. Silně nesouhlasím. Radši obět ohledu, než sežrat takovou chemickou věc. No jasně, UAI, ale prostě. Když se stuk Fortnite byl pro, ne? Je mi 22, šmejde. To jsem zaspal 10 let. They've done a good job of thinning the herd, but that was when GX didn't have a lot to work with. Now, we got the big guns, the rifles out. And at 5 rounds, after a 4-2 lead,
you know, this isn't a bad scoreline. If you're just tuning in now, you're thinking, oh, yeah, it's got a bit of fight in them, but it's been a while. It's been a while since we've seen them string rounds together and put anything up on the board. But they won the first 3. Yes. I think that's all you really need to know. Yes. 3-0, 9-5. It's not fantastic. But the good thing is now we get to see Purpo on that attack, rifle in hand, full utility. This is where, at least you would hope, the damage is going to come through. Scout destroyed. Already looking like they're leaning towards that B side. 3 players away. The flash is unbelievable. Krása, krása. Pepa, krása. Edgar, umytej. Nádhera. Nádhera, Leo. Jaký ace? Tohle smím. Tohle smím. Bro is coming back. Leo je teďko rank 3 mimochodem, či nevím, co to věděl, ale Leo je rank 3 na Smurfu. Gatubarn. Když se podíváte, tak bude v top 10 určitě furt, pokud nedropl. It's a good thing the Mosh didn't get the kill because he didn't have the bullet to do it. Is that a one magazine ace? Did he reload? I don't think he did. I don't think he had time. No, I think he just took the whole team down with one magazine. That's crazy. 10 rounds on the board for Fnatic. What's about cooking here? Double the score. Leo's goes off, by the way, just in case you were wondering. Oh, does he? Yeah. I wonder how he got. He must have been farming orbs, was he? Yeah. Planted. Maybe diffusing in one of the rounds. Must have been. Well, the TP in from Purpo spotted by Chronicle just after he takes. Nice, to vypadá. To začíná trochu vypadat jako starý Fnatic. Už je to začíná bavit. Čau, Fero. Už se začíná bavit tohleto. Krása, krása, krása. There's Leo and Chronicle. I almost said Lonicle. That's their combination. Lonicle? Although I do quite like Cleo. But yeah, the way they played the last round, super aggressive. I say, what's the color? Running it down to try and close things out, like it's only getting worse. Fero, zapni stream. Asi, kde je stream, Fero? Building up to again try and take some control towards that B side, but just look at Fnatic again. Správně, Lamak. Už jsem dával. Jaj. Bro, nestreamuje 12 hodin denně? To spím. Z Fortniteu na CSko? Jako profi CSko? Čo, Aleši? What? Jak umřel? Pimpinos? Hodně dobrý. Dneska Valorant, ne, dneska nehrajem, čas. Dneska nehrajem. Pokud budete chtít můj herní kontent, budete se muset podívat do YouTube History. Dneska koukneme na 2 zápasy, to bude tak stejně tak 5 hodin trvat, takže tak a potom jdu odpočívat. Now with 40 seconds left, a player missing in the form of Coutinho. It leaves a lot of the pressure onto Purpo to try and take the space. Oh, they can't really do it either with the mosh through. Nějaký antiplant. Slowing them down as well. Fnatic on the road. Nechutný antiplant. Booster má dobrou pozičku, no. Prime angle. Oh! I'm coaching. Tohle byla I'm coaching, kamaráde. Od Miniho. Ten Booster, kámo. Jaký step up. Jaký step up. A má moji myšku, ne? Vypadá to, jak kdyby měl myšku jak já. Podívám se Markesom potom. Ukaž? Yes, to je ono. To je jedna část. To je jedna část. Tohle si stále než a pak to vyrenderuješ.
And at this point, if you're Giant X, I don't even know what you can say. Like, you've lost 5 in a row already. You haven't managed a single attack round. Sure, you're coming in with a lot of ultimates close, but you also have 7 rounds in a row, which, well, the most one in a row so far is 3. He's cold, baby. And you know the best part about this? This guy, I don't think he was in the best of moods after kicking. You know, that's something that's got to roztrolí, kámo. Vždycky roztrolí, když se mu něco povede, vole, za 22 zápasů. Do streamu ti chtěla reklama, GG, kopr. And he's 15 kills, 5 deaths, and 8 assists. I mean, so já jsem jak Pipson. Identický tady mám. To až vydám chlapi, to bude klenot. Pretty much everyone on this stage, and this is what we want to see from Fnatic. It's sad for GX that they have to be at the brunt of the other end, but we want our championship winning team back. Right now, Fnatic are looking like it. Those big rounds coming out from the individuals. Ano, radíme. Ten budeš taky. Exactly what we're used to seeing. For now, though, we're looking at GX. What can they do to try and make this one competitive? Hotovo, 13-5, kamaráde. Nazdar. With the first 20 seconds of the round, it's not looking good. The aggressive push is coming out from Chronicle. They're just looking to put this one to bed. Okay, tohle vypadá. OK, hezky, dobrý throw. Že se stahuje deal. Záleží, jak to nastavíš, no, ale jako stahuje se to podobně dlouho. Tak ono to taky video, že jo? Tak to bude taky video, Markison. Jo, tak Pablo, to potřebovali tohleto, no. Tohle je klíčovej. Teď Giants taky nechtějí prohrát, viď? They might be able to use it just to get them into that after plant, fall back, especially with the gang. Although saying that, they do still have snake bites, which is one of the main. Konečně něco, ty vole. Nice. A lepí jim to. Tohoto tam pouští, kamaráde. On a map that historically was great for them. It was 4-2 at one point, and it finished 13-5. It is fair to say GX woke the beast of Fnatic Tom, and now we. Toto na drop výhry. Izo novej ten, co to je EPčko, to není album, ne? Izo nový EPčko, názor, jakoby kolab, to úplně zesral, vole, co tam má za lidi. Co píšeš, kamo, jdeme. Jakoby, ty lidi, co tam má na fitu, to je absolutní šílenost. Škoda, že to nevyužil víc, neudělal to další, neudělal to víc jako do letního vibu, ale... Už jste ho slyšeli, chat? Škoda, to je celý do takovýho, vole... podzemního vibu. Neslyšeli? Tak to můžu dát. Jako, je to docela chytlej, ten refren je docela chytlavej. A Viktor a Patrik, pičo, špica, zbytek. Nevím, a celý to je jako jaký vibe, který úplně na to není ready. A ten druhý song, tady ten s tím Hadrikem a s Viktorem je takový trochu víc na vibení. Viktor vždycky špica, Viktor mega dobrý a Patrik, kámo. Patrik, ty píčo. Jako Patriku je ten beat sedl hodně, no. To je úplný borec. Nemá to klip, myslím, že kdybych koupil klip, teda koupil, pustil. Už to si jen třeba po pátý, takže ten refren jako je chytlavej. To bude klip jak svině, no. Jako Izo není špatný.
Škoda, že to je prostě taková tematika. To se pojede taky klasa, vole. Rafaela? Nevím. Neznám asi. Čau Urzo. Čauko, čauko. Viktor nemůže mysnout, no. Letos. Na poslední roky, vole. Čau je Roušek. Škoda. Je to prostě letní vibe, vole. Škoda jak svině, kámo. Doufám, že to vyjde něco takovýho. Bude hrozný Tracy, no. Patrik je nejlepší. Patrik je nejlepší, určitě. Patrikovi nechali nejdelší část, i vole. Sice na konci, ale má nejdelší část, vole. Big Mac dobrý text, no. Ten Nickton to není zase tak dobrý sám o sobě, ale actually na těch tracích mě baví kvůli tomu, že jakoby díky němu vždycky jsou líp vidět ty ostatní, ale jakože on podle mě v tom songu nemůže každý zandávat jakoby tvrdě, vole, takže on prostě vyplňuje takovou tu jinou část. A tohle je zrovna jedna z lepších věcí, co vydal Nick za poslední roky. Karlo je tam takový, jako aby se tam ukázal, Karlo je tam 20 vteřin, chlapi, a pak naležte si pérku na toho Patrika, vole, to co tam má za zvuk, to je crazy. To nám víc, vole. A jeden. Už to bude, vole. Já mi strašně baví ten hlas do piče. A dobré, dobré, ale... Jo, Izo není špatný Foxer Izo. Na rozdíl od věcí, co vydával předtím, tak to je určitě dobrý. Jako co je to docela fajn tohle. Tohle to taky, to je... Tady je ten Izo slabší a tady Rico je tady dobrý. A referent taky v pohodě. Referent v pohodě, Rico dost dobrý. Chlap na TikToku napsal, to je hrozný. GG. Osobní track, docela no. Jako Rico tam má insane ty bars, man. Tady ten Izo jak je horší, man. Je plochej. Nepřijde. Říkal jsem ti, nejsem dobrý přítel, říkal jsem ti, nedělej mi další stres, teď už je pozdě, teď už blázním jako ves. Viktor dělá v pohodě ten. A Rico Zandalech král.
kokot. Kluci zažili příběhy, co nespatřilo oko. Tisíckrát jsem se spálil, teď mám čip na podvod. Jsem zvyklý na ty rany, nedojebe ani rozchod. Mě, pro mě nedojebe ničím. Jsem nastavený jinak, jako bych na to vše cvičil. Životu dole vážně v piči. Nakonec jsem rád, že tu bolest už necítím. První to začal mojím tátou, ten pocit, když umřel. Už se ho jen tak nezbavím. Stalo se to den před narozeninama. Mám smůlu, bohužel od toho dne neslavím. A pak ten gačapli mámu, na vše jsem se musel dívat. Tak to pochop, proč se na každé fotce já neospívám. Neptej se, proč jsem tak unavený, nemůžu usínat. Ty, kteří se zradili, nejednou musím je vyždímat. Jakože insane EPčko, ale proč to není trochu letní, vole, nebo něco, kurva, proč to je do píči, ta tematika takhle, vole, jebla. Prostě já už chci songy, jako jsou, vole, Baby a Benzo, kurva, už je taky období, kde tam začít vycházet zas. Proč tady prostě jsou, vole, no, tady je Big Mac, jako ani nebudu pouštět celý, vole, ty lyrics jsou jako... Jako tohle je takový zletnější, ale ty lyrics jsou hodně... Nevím ani. Že se címuje trochu trapně to tam psát. Jsem hodil těch tracků, moc ne no. Melange byl takový poslední, ale ne. Melange byl top. Tohle je refrén jak bomba no. Poslouchejte. Kámo, celé mi neříkej, že se necítíš trapně, když to píšeš na papír. A pak na v tom studiu před lidma to tam dává. Celý song je o tom. Tak dobrá, že mi nevadí bejt na děje historii, jau. Spapala z hodně moly, jau. Vybila z hodně koly, jau. Chytně svýma stehnama, přitisky na klitoris, jau. A žádný čau, budu dole ještě dlouho, jau. No, necháme to. Pak taková tady nějaká studiovka minutová. Bez editu, to jako není špatný, ale nevím. Nevěřím na čas, ale kotěrat nějaký strach s tebou. Ale co zase hrozně, a i Zone mluví to samý, vole. Já poslouchám dlouho jak piča a posledních 5 let je to úplně jak kdyby přes kopírák. Dávno neřešíme cash, dávno neřešíme lidi. Všechno jsme si sami, žádná pomoc. Chci slyšet... Tohle to řekl už třeba v 50 sonzích, jakoby, vole. Ale stejným stylem. Co Hector, vole, to taky řekl 50krát, ale aspoň jiným stylem vždycky, vole. A jako Hector už asi někde jinde, vole. Když tam budeš se mnou, kotě, nebude to vadit. No, takže tak. Gang si nepamatuju. Sorry, už to proklikám rychle, vole. Tohle je taky, jak kdybych už to slyšel, vole, a... Tohle je divný, vole. Nevím, tohle to mě nebere ten styl, vole. Co to je, vole, rap? Nevím, co to vůbec je. Takže jako Paranoia, insane ten feat. Taky docela v pohodě tady to druhý a zbytek. No. Jako ten Hector mě baví víc, ten Hector, co vyšel včera, mě baví víc. Když jste říkali, že to je mid, tak ta druhá část mi přijde docela v pořádku, vole. Tady. A to je takový, vole, jako do auta. Tohle je takový letní do auta, vole, aspoň nemám auto a nechodím ven, ale je to letní do auta, vole. Další kapitola. Další kapitola. Hasa v mojí krvi, bro, žádný lucky lover. Další kapitola. Hasa v mojí krvi, byl jsem taky dole. Další kapitola. Hasa v mojí krvi.
Hrajem. Ty boosty, jo. Tohle je jako lepší než to. Počkej, ale tady double kill rychle, to jsem mě nestihl, ale ty boosty, jo. Znamená, že to je letní. A radíme, hele, asi, že si k tomu dáš kožich zimní. Ale nejsem doktor. Takže blízeček si pekli Fnatic. Derke Joru. Tak schválně. Oni hrajou double duel prostě, jo, ty Giants. Jo, tak k čemu hledali duelistů, když ten Fitinho furt hraje duelisty? Co to je? Ty Giants vyhodili Nukiho kvůli tomu, že hledali duelistů a Fitinho, že půjde na breach a dueto. A oni tady prostě vymýšlí úplný pičeviny. Ale jako nevadí mi to. 2-0 Fnatic. Jak jsem řekl. Jak jsem řekl. Čau Gary, mám se dobře, co ty, bičku? A jako Ara jede gang je bička, že? Mě tam úplně staklý v hlavě a to už vyšlo dávno. Ale Ara jede gang, gang. Jen na 2 nebyl, ale koukali jsme na Dunu 1. Je někde online, Duna 2 na nějakých z těch službách těch? No to je jenom v kinech furt, to bych se podíval, protože jenom tu 2 to vypadalo dobře jak svině. Je to online? Nechceš platit? Lucka platí to za všechno na světě. Luci má Netflix, Vojo, HBO. No, ten co ještě? Disney? No Disney pro mě jsme měli taky. No máme furt. A kde je ta Duna teďka? Otázka je na tu těch 4 zasraných platformách, aspoň na jedné z nich ta Duna 2. Barte, ne, nemám její kartu. Já jenom ukazuju obrázky na QR kódech. Protože tam je bankovní účet pod obrázkem, to už je druhá věc. Jo, Fox, určitě vědom, že mě bude bavit 2, protože ta 1 je normálně... Ta 1 mi přijde jak intro. Akorát 2hodinový prostě. Shogun nekoukám. A dělal jsem to tady promo. Ale lidi říkají, to je docela v pohodě. Ale já sám Netflix nemám, my koukám vždycky z Luce a Luce by Shogun určitě nebavil, takže... To nic. Dvojka je ještě lepší a už to je na bombuj. Tak to nabombím. Dobře, Luci. Screenuju si to. Ara, jede gang. Jo, Jan Majer, díky za srdíčko na TikToku. Krásně voní. Děkuju. Mám se naklikovat a vystřelit tady. Jeden na slepák. Pohoda. Ty vole, Alpha ale. Rychlej. Alpha rychlej chlap. No, a zase to natáčel. Kámo, co Alpha by přeplo. Starý Alpha je zpět. Jako Giants jsou slabší tým. Letos, ale teď to nebylo o Giants, to bylo o tom, že Alpha jako ostrácký. Gonna clears? No. Durka though being dropped, potential weapon to be retrieved. No cage, God, you'd love to have a cage here and grab that rifle. Systém je tak nastavený, že se v životě nepotkají. I'm sure what it did. Absolutely nothing. Giants porazí Vitality. Já se musím podívat na ty tabulky, jak to vychází.
He's got an opportunity with one down below. Jo, There's tak the kurzo, weapon no. drop. He knows that player's there. The swing's coming through, and the kill is found. Oh, and he can get the Rifle gun. retrieved. That's a win for Redgar. Yeah, no, a big win to end out the round. Being able to kill off a player and then upgrade into the rifle he wanted initially. I'm a little bit surprised jsou that řepy. don't go to push Tohle teda that ne, one ale together, but this was the start. tohle zase byla řepa jak Basically svině. ended the round. He's taken that fight on 1 HP because of the decay as well. So a single bullet To se fakt jedovatice. definitely looking like a bit of a 12 lidí. scoreboard right now for the Zdravím side of všechny. Fnatic. I don't think they'll mind it too much though. For the side of GX, a little bit of damage and they'll be able to purchase back up to this one. 200 nebo 12 musíš si vážit všech stejně, vole. To je jasný. Čovity. Yeah, pushing a little further is the decoy, but you can see Alpha was ready for that. He's not giving it away. And then swinging in to try and get the element of Pimpinho. surprise, but Vitinho's ready, even for that angle on the right-hand side. Good adjustment by Malfoy tady dělá co? The aggression comes in. Ty vlastně to je šílenost, nemůže vidět na monitor ani. And seeing that it's wide open, the rotates can begin. These players will need to be quick getting into this B site unless a retake attempt is going to be made. They're already one player down on the Co má Fnatic booster s side. vlasem a vypadá i nějaká mánička na té kameře. That won't be the case for much longer. Especially with that TP in. The B side has company, mostly from Fnatic. Already getting picked up. He's absolutely screwed. The utility has worked out nicely. Sám se mánička. Taking a bit of damage. Mě to dneska uschlo docela dobře, ale ty vole. Of where Chronicle is. Zrušili mi rezervačky. Zatím jedna to vole. Na výlet a zrušili mi 2krát rezervačku. A napsali mi, že mají firemní tam. Co dělá Leo? Špatný blend? Špatný blend. Nedělí hrají za EP? No poslal jsem mi výhružný dopis, no. Jestli si uvědomujou, že Radim je můj kámoš. Doufám, že mi to povolí. Yeah, no, a good round, especially from Vitinho. I think Purple also locking them in helped out with how they were able to aggress. Radíme, už si někdy někoho knockoutoval? Jenom se ptám. Vědecky. To trvalo hrozně tomu Leovi. Insane. Ne? Tak budeš muset se to naučit, Radíme. Můžeš tady mít misi. Co to je? Ares? Booster Ares? Bude z okna wallbangovat? To actually je můj play z 95. Wallbanguješ tady to okno v mainu a oni tě vandalem můžou wallbangnout zpět. It forced them back towards the spawn. It allowed the site control, and now Chronicle's ultimate stops that retake utility from coming through. But the recon was already in. Jsem vymyslel. A už v 95. Oh, Shorbico. Before he eventually falls, but he's done his job. Yeah, he's made it. Enough time, enough damage that now you see that wraparound coming in from Alpha. They've got to clear him, and Cloud will do just that. Vidíte chat, to je ten gameplay chat. Ale musíš trefovat lidi. Ty vole, tak to je trapný. Go ahead, Tom, ask me what I think of the Ares. What do you think of the Ares? It's a pretty trash weapon, Tom, to be honest. It's kind of dirt. I think you'd be better off spamming that with an outlaw. At least you could swing afterwards. What a dirt weapon. And unfortunately, Bowser pays the price for believing in it. That is a round for GX and a 4-1 scoreline in a fashion that Jinak, mimochodem, you know, we talk a lot about Fnatic's post-plan setups. Patagon merch. Might stay in the books. Dole v popisku. The history books. The funny thing is with the Guardian, I think that works better as well. Like just, I the idea. Ty si dělají domácí úkoly, ale no, co to je? The idea, I reckon when he pulls in an Odin, that's going to be filthy. But yeah, it definitely hasn't worked. Fnatic going to take themselves an early pause. It is GX off to a hot start, and again, like we've seen those explosive plays. Chronicle manages to pop off with a double there. You had the flank coming in from Alpha, although gets caught with the cage out. And then the round just kind of falls apart. Like they're unable to hold on to a lot of these positions. Aziz na triku.
GX did very well to be able On to tu není, kámo. and play off of each other. Aziz tu není, no. Actually. Coming in with not the best of buys. To je dobrý scan. Jenom ten. Moš je tady. Saw them come alive in the last map. Nedrží Moše. Try and make sure that doesn't happen again. Mají tam dvakrát, Paťas. Hraje se Fate Pro, to je jasný. Looks like mid play from Fnatic, even with the weaker weapons. Some ideas to section off this map control, but no, just swinging into the open. Durka is leading the mid take with a Sheriff, clearly reading that GX don't have a lot of control around this area after the pistol round where they played pretty aggressive. They feel this space is free, they test it on the low buy round, and well, it looks like they're dead right. But the setup is on B. Cam watching for the way through. Redgar very patient. He doesn't notice the gate crash come right up beside him. In fact, Kde má druhou vajru? Backside tu. Na posteli chilluje. Je tak, kámo. Ostrej. Zabili klona. Night Market? Jsem nadšený z Night Marketu, je to paráda. Můj Night Market mi byl zaslán ze stránky pošli hovno.cz. A jsme do defense zabalený. Taky? Dobrý. Můžete si to vygoogličit, ta stránka opravdu existuje. Pipson. A jasný, vole. Čau, Minik. To je hezký, no. Toč to pivo. Toč už to pivo. A ten? Kdo to je? Pimpíňo hraje jak já sovu. Ale takhle já nehraju sovu. Tam musíš počkat pod tím midem. Pamatujete si chat? Ranked s Purpem, jak hrál Phoenix, nebo co to bylo? Naval hrozný, jo. Info, kámo, Derke, fuj, nehraj Phantom, nehraj tu ten skin, nehraj Valorant, kámo. Pust tam Alexíka, do prdele. We are seeing big play after big play from the side of GX. Such an aggressive stance this defensive side, and Purpo, those are the exact sort of plays we're excited to see. What? From this guy. Co to je za kill? 6-1. I don't know if we'll get the cam reaction from Durka, but he was dobrý flash. Looking a little bit confused. Jako já nahraju Kaja a i mě by napadlo hodit right click nahoru. Týpek stál nahoře a schoval se. No nic, prostě flashujte nahoru, když flashujete tady od toho, nepřed si, co schová za tu pičovinku. Toč už to pivo. Mě by zajímalo teda, kdo postoupil z toho McWrapu. Tam jako je hezký, že říkají, kdo se jim líbil, kdo se jim nelíbil, a tedy, ale nikde neřekli, kdo teda postoupil. Co to bylo za one way? To není one way, Sasel. To je smoke v tubě. Na kontrol. Toč už to pivo. Toč to pivo. Toč už to pivo. Třetí skupina Fire, no, jakože oheň. Alfire, kámo, je Mr. Tuby. Alfire, Mr. Tuby. Můžou nějak píchnout spolu třeba? Můžu třeba píchnout spolu tu pravou? Kámo. Ale oni mě fakt chtějí jako vytočit. To se ještě neví. Aha, jestli nemáš hero? Nemám. Založím. Ne. Šusrak God 1G.
in the tank. Fnatic have Viper's Pit and Hunter's Fury, but they need a lot more than just that to get a round win on the board. So far, this team has been quiet. Boaster dominated the last map. I mean, he was on fire on levels I'd never seen him, but they've doused him with water. Fnatic jsou zpátky prdeli. All just sat there on the one kill. 8 rounds in. Almost unfathomable considering what we saw just 30 minutes ago. Určitě Markison. Já tam budu dávat nějaký trendy videjka, takže to určitě. Nějak vychytáme, neboj se. But they've already managed to find the openers on the other side. Viper's Pit going to be put into play. That's actually where the majority of players are, but with kills coming in mid, Alpha's now starting to push. Čau Dunko, no vyhráli první mapu 13-5, ale teda vlastně piku dělají hovno. Ne, Barte, já jsem jí říkal, že tohle bude dlouhý zápas a ten druhý bude 2-0 rychle. Podle mýho notýsku. He should swing for info though before they're out. At least I thought he might. Instead, it's going to be just a swing in from main, right into the heavy numbers of GX. Quick return though. And only Hoodie left, 49 HP. A few of them are low. It's a headshot on. Kdyby tohle prohráli, tak prodávám akcie Fnatic. To be honest, the team I want to praise in that was actually GX. Like obviously the start of the round, Alpha getting an opener, Durka getting an opener, and Hoodie being tagged up, you kind of go, okay, this one's ropes from the get-go. That was Fatinho TP. No, Didn't even know that in the moment. But it's more so this re-aggression. They use the fact that they know Alpha's there to quick rotate. They leave the pit, they leave everything behind, and they gamble. And it almost pays off. A good mid-round from GX, but unfortunately the early round was what cost them. We can see Durka, we're on board with him in a different dimension. To máme, tu je ten revealek, a tu ten nemáme. My máme lepší trochu. The return of the ultimate though is Fatinho now plays on site. To rotate a little bit quicker. The flash to Ty krávo! Jo, ten byl voňavej. Ty vole. Everything's going wrong for GX and they've got the ten byl disadvantage. mňamkovej na jazyku, vole. Jo. How is this man evading death again and again? 7 HP and Purpo. The word save. Zkusil to resetnout? Racking around this guy's brain, no. surely. But he's no, it's not. No, teď prohrával 7-2. 7-3. Ale ano. Questionable. I'm more just like, how does Chronicle survive this round? I don't know. Magic. I do not know. That's my only option. Magic. He was 7 HP in that 3v1. I'm gonna swing him, see where he is. It's just For Fatinho's sake, we have to delete the VOD. I think that's the only acceptable. It's just. Look at this! I'm 7 HP, I got him! Mě připomíná včerejší klip od Muffina. Připomíná včerejší klip od Muffina. Those bullets aren't tagging you, you're all good. 7 and 3. Tak vám ukážu. Který mám na mysli. Toč už to pivo. Hele, moje pozička. A to je prostě goated pozička tohle. Tady se nejde skoro dostat ten týpek, to je broken, legit. No. Týpek je revealnutej. No, moje pozička, chápeš? Genius. Nejde tam dostat. Jediné, co tě dojebe je, když nemáš žádný kámoš na tom midu a týpci tě obejdou z elba, kámo, to má vždycky nervy jak svině. Ale jinak, masturbíren, nádhera. Akorát teda Fnatic to dojebalo, no. Alfire hodně vynebl. Kill ultina a jedeš.
being taken at the start of the round with no gate crash down. Vitinho does not have an escape. 30 seconds left. That's wild. Like, even after the second That's kill, wild. he's only then thinking, oh, maybe I should put one down, just in case. Triple The swing. idea is that no matter what, he's not bailing out. He's not getting spotted by the drone and going, oh no, I'm running. He wants that fight to be taken, because even if you take him down, your guns are looking left. Jasně dost prchvat, jak je z piči. Protek šel taky dost prchy, no. But it's ballsy to not even have an escape route. The funny thing is that the whole game with this setup, a lot of the time, is that he will die, but he will be traded. Yes. But it's got to a point in every round where Purpo has actually had to swing wider because his teammate is killing everyone. So there's actually no reason for him to be the trap, because they're never getting ale na picture, ten je těžký, tuhle ten. Vitinho doesn't die. This has been a really tough attack side from Fnatic, and a great sign for GX to pose this kind of a threat to Fnatic on the map that Nevidím ho na mapě, ten smoke. 2 minuty má padat. Vitinho finally puts down his game, crashes an escape mechanism. Kdybych se vysprchoval v tom molíku. Ten se chtěl vidět ten line-up. Wow, ten line-up se mi líbil, kámo. Do hajzlu. The spam's back. Okay, back and forth they go. The updraft at least. Get him up above that wall. Chronicle trapped in the corner though. Hasn't really got a way out. Dirk and himself have to fight their way through this side, and he's just about made it. The A site taken. Rozhodl si se mít se mnou beef. And the element of surprise, Tom. It's everything for Alpha. He could go huge here. Yeah, the thing is, I have a feeling that they're gonna suspect that this might happen, because Alpha has been on those hard lurks in the majority of rounds, and again GX have been very good. Co to bylo? They'll definitely know it now. I think Alpha even realizing that he has to try and get ahead of where they'd even predict him to be. Planting. I don't think Neural Theft's gonna be a massive benefit at this stage, and any other ults are not even close to being online. Especially with the trap behind, right? They're hardly going to have pushed down tubes, so there's no My jsem padl jeden zadarmo. Use it right now. No chance to with Alpha down. Durka on the clutch. Flash though is good, and he's good. Oh, Durka clean. Byly nice shots. And all hope is not lost yet. To bylo nice shots. It was that guy for the first 11 rounds. I did just out of nothing. Like, that was what? I think he was on 2 kills. He's more than doubled his kills. Yeah, just managed to pull that out of the bag and around the, honestly, Fnatic desperately needed. They were really struggling against the proactive setups we've seen from the side of GX. První byl dobrý, jo. Again, a lot of the struggles I feel like GX had were over on that attacking side, but at the same time... To je řízeček. To je řízeček, ty vole. I think we can give them a little bit of slack with the mistakes that they made, and there are also things that you'd hope Come on, nervy ten to learn Pipson. from. We'll see though. Of course. A pistol round actually fairly important if Fnatic are going to turn this around. It could be the boost that GX need to close out this map. F. Pro koho? And he's gone again. Unfortunately for Durka. He's done damage though. It's not being followed up on. 3 versus 4. Redgar and Purpo sharing a life almost. Oh. But he's lost his. Now it's a little bit more competitive. The numbers even, but the HP drastically in favor of the Fnatic side, and they're looking to group up. But the TP used by Vitinho is near perfect. He has thread the needle. GX now hold the advantage. Jaký teleport, WTF. Crash on its way back through. He can just reunite with his teammates. WTF. Play this post plant together. Not only that, but Redgar is taking advantage of his low HP with a nasty problémy. Problémky, ale Pimpino. Booster má 20. A můj klasik. Nebo jeho klasik. Jeden náboj. On neví, že má jeden náboj, když to neřekne, vole. But it was a little shy. Yeah, 9-4. Some good adaptations. Again, it's something that worries me. L-team. I think Fnatic have even used the fact that there were problems with the flanks last time out. Look how far they get. And there is a cam, there is utility, but it was because Redgar was planting that he's only able to put the check the flank. And there was no one else checking it either. So definitely still those issues, but
it was Vitinho's reposition. That was what won them the round. That was what saved. Dirk je 5-12 mimochodem, ale dobrý clutch, ale zbytek hry jakoby bez monitoru. Nevadí. It's Leo with a ghost, nothing else. A very, very light buy and a retake on B. About as bad as it gets. Pretty wide open sight. A lot of ranged angles for GX to hold on. And again, takového boostera jsem ještě neviděl. They've got themselves a lot of room for error. The margin for error is wide because they've got two pistols. Není to úplně příjemný prohrávat tady proti Giants X. Not going to be the end of the world. As long as they can carry those rifles through to the next round. Co to je to X vůbec chat? Fnatic. I mean, the decision seems to be jakože jaký sponzor, ale co to je za Excel? Giants se stojí, spojili s Excelem. He's the one to go down, that's fine. Extra orb for Jet and also only has a pistol. And Fnatic have just decided to go for the spike. Not the most exciting finish to this one, but ultimately one that at least gives them the least possible. No. To je halus, jak to jako funguje. Ale třeba nevím ani, že to je Excel. To není moc W. To není moc W kolabo. A ty Movie Star to mají aspoň v názvu. 10-4, Tom. Have we seen Fnatic call a pause so far? I don't think so. We had a GX pause earlier on, if I'm not mistaken. But this is a team that clearly has the ideas ready to go. They don't need to go back and zajímavý Viper Orb. But with 10-4 on the scoreline, this idea meta nová jako you're already going to be thinking about split. Also, I feel like the rounds Fnatic have won have been off individual plays. It's been alpha. It was Dirk in a clutch. Like these have been a round that I can say was clean. A proč se neudělá kolab tady český nějaký a udělat se jeden super tým po jednou franšízi. Jen tak z nuly. Crossfire play, it's already been spotted by Alpha, but they have lost a lot of space. Flash through, he's going to have to hide at the back of this site, and already Chronicle is gone. It's left on Alpha to go huge here in the corner. He's going to find another. Again, Shallow fire. Doing great, but the trades are there. Guns can be found. Mitch, it's a 3v3. Yeah, they've already done the work on the side of GX. I like this attack, the flash through the wall, got them so much space. And now they get to capitalize off those advantages. Sitting down with weapons in hand, ready to take this fight. What was a disadvantageous round is now one that you could argue even favors them. The utility at a disadvantage. They don't have a lot to fall back on, but with another kill found, it's looking like Fnatic might be in the dirt. 11 seemingly secure. For GX. And this lead, I mean, hey, I am actually getting flashbacks to the last map, Tom, but smutný Leo. The shoes on the other foot now. Leo je smutný. It's a completely different looking match. I think the fact that, even just look at the way that retake was played, you had GX coming in, working as a unit, looking to try and just basically trade out kills, and on the other side of things, Durka runs in, another player runs in, another player, like it's much more individualistic, like just hoping that they can find something, like a solo peek there, coming out from Boaster, like this is looking scruffy, but also GX are looking good. That's the thing I'm more excited about. Vitinho on point, Purpo. As said, last time he played this map, I think he got 5 kills in the whole map. It was a rough start to him, and I was Boaster 3-12, Darek je 5-13. Now he looks like a different beast. Je čas. Having a great game. Barely been proměnit most of the time. Redgar as well. He was in a similar boat. 5 kills. Now doubled that already. Versus Fnatic, someone that I'll be honest, I think if you are a Fnatic fan, you probably weren't expecting GX to even get close, especially after that first map. Oh yeah. I mean, even if you're a fan of GX, you probably weren't expecting them to get close after that first map. It was starting to seem like just another week at the office, but well, they've definitely woken up. Fnatic aspas. Elma Pudy je worst, Elma Pudy je neviditelný, no. Was from Fnatic, and I believe, based on our graphics, I was wrong. I'm stupid. Pudding, earlier on, it wasn't a GX pause, it was a Fnatic pause. So they have been scrambling to try and figure this one out. Definitely puts a different taste in my mouth of how this one has gone so far. GX in complete control and needing barely any touch-ups or tune-ups
to hit their stride. 11 on the board, and a pretty steep investment from Fnatic. They look to stop GX. Já měl dát fakeru a měl dát fakeru a... Ty vole, do prdele. A Booster ty bude dávat triple killy a Derkem netrafí to dozad, vole. Tak na co se tady dívám? Na co se tady dívám? Čus, Aleši. Co to je? Ale ten bind už vypadal, že jsou zpátky, ale tohle to je jejich pick, normálně je to nejhorší věc na světě. Chronicles belt just being put into play. Drone is still available for Cloud, but I'm not sure if there's necessarily a position he'll be able to use this, and I think instead it looks like Redgar's going to be that sacrificial lamb, just looking for the contact. Go next clears, Aleši, go next clears. The second goes his way as well, and now he's ten split bude podle mě close. A cypher battle that you'd expect to go in Alpha's favor, and it will. Just about getting that frag, and I think just about getting podle skrimu. as well. It's going to be close, but not close enough. Jo, ale v životě se nepodíváte, protože je to... As far as the other week goes, yeah, not a bad attempt from him. Impressive by Boaster. I think the snake Gatekeepnutý by for him, he missed the decoy. Ends up hitting the real one. But those 3 kills not quite enough. Jirka Fária. There's a decent investment from Fnatic. They put credits into it. They gave themselves an opportunity. And now oni hrajou ten. 11-5 rifles. Muffin hraje duo s minim ranke. GX. Well, they get another shot at it. They've got plenty cashed up thanks to tam mají Quattro, tam mají formáži. No. The thing is, you joke, but it's like I don't know. Ne, to se neboje, je to dobře udělaný, je to krásný, Aleši. I don't know if there's a team other than Na'Vi that do, like in the league. In EMEA. I don't know if they do. So I will happily be proven wrong. But I feel like GX to just... Nejlepší je, že v té tier 2 něco vybuduješ, jakoby. A zákonně ti to musí roztrhat. Pokud nejsi Gentlemate nebo jeden tým, tak to musí, co tam dělal, kámo, ten Cloud. Tak to musíš celý roztrhat a vypikuje se to do těch 1 týmů, ale ten celý tým se celý rozbije a všechno, co budovali, tak se rozbije. Darky, jak hraje TDM? Jak když já když se naseru s Harborem? There is a flank underway from Redgar. In fact, they're going back to clear Fatinho and they're going to run right into Redgar. Redgar diffnul fire tady prostě. Andaluthia flawless and honestly, where was this guy? Where was this guy? 15 and 6. Mě by ani nepřekvapilo, ten takhle se postavil někdo z těch Fnatic a vytáhl kárečka, no mají ty kamery vedle kompu, co tam mají. To by mě překvapilo míň než tady ty zápasy. The other does the work. Wow. 17, 15, 14, 12, 12. Everybody is there on the side of GX. Gibson se umí smát. Já myslím, že to nemá v inventáři tuhle ten emote. Halus. It's not been... He got 3 of his kills in 1 round, and he has 5 total. It's been rough. And the expectations on that man are always going to be higher than anyone else, to be honest. Again, Viper's pit now being... To je dobrá ultinka, ty vole. To mají dveře. Maybe to deny the split, but instead, it's going to go straight out. This is a very old strategy as well. Look at where Redgar is. We used to see this from Giants quite a while ago. Too many walls in the way. And this is going to be a bit of an issue because the rotates are underway. The steps are being heard. Redgar knows there were players running towards the spawn. I don't know if he's going to catch them on the way through. It looks like he's a little bit out of those steps. A co mají na retake jako? 2 vrtačky? To se nedává smysl, kámo. To nedávalo smysl tohoto kolo. Ačko na retake se Stingrama a Maršálkou. Well, they've done the exact same. Redgar Špica, leading the charge for this squad in many rounds, pulling them out of bad positions and leaving Fnatic with only Chronicle here in a 1v4. 7 straight rounds needed, and they won't even get the first kill. 13-5
Deja vu! Shu really is on the other foot now, and it's only split that can separate these two teams. Yeah, honestly, I don't další výherní song, další výherní song. Thought that it was gonna go this way. Víc? Mám teda víc? To je ta druhá část je dobrá jak svině třeba, ale... Fakt. Nej Fnatic víc? Fnatic mají tuhletu. Fnatic mají tuhletu. Tohle je Fnatic výherní song. Třináct 5 a 5 13. No, je to vyrovnaný na mapy, přesně no. Teda na mapy, na kola. Co máme na YouTube pěkného? Huf Charlotta. Hey guys, it's Jimmy Lin, former professional Counter-Strike player and valorant coach. Watch out for the stairs, clear this angle, you're going to be able to fight this. Máme tam Charlottu. Paranoia, paranoia, paranoia. Zkusíme. Bojím se toho klipu, ale... Bojím se toho klipu. Pustím vám to jenom se zvukem. Protože... Známe svý lidi, takzvaně. To nemůžu dělat nic? Jo, zeptej se Resta, no. Zeptej se Resta. Hele, žijeme len raz. Jaký má názor na ten song, jestli ho baví, vole. Nechám to puštěný, jen to jako... Abyste se nasosali. Dělá její věc, že kdybyste neviděli, ona dělá její věc. Aha, sorry. Odnoďte, nechám to ještě jet. Do my thing. Sorry. Sorry. Tím, že mám kolem ty pravý, ta beta je na cestě, tak odřízla jsem hady. Posíláš mi srdce tap tap, myslíš, že jsem pravá love. Teď že potištěla cap cap, já myslím to vážně no cap. Děkuju za pokec, ale seš fakt sobec, nedávám si... Neposlouchám to. Stačilo. Fuj ty piča, pardon. Stačilo. Tohle si dáme, vole, tohle si dáme, OGs ocení. Konfasuješ, hrozně pojebeš. Jdeš po něco killu a pojedeme na třetí mapu.
Který sedí, no jak dlouho sedí? No jak dlouho sedí? Margeson v klidu. Nesmutný. Co pak? No? Chceš? Nevím, jako asi nevím. No, záleží, co tam je. Dej tam pivo. A on to nevydal furt to, ne, to je... Markison. Ty investice do budoucna, já to nějak ti to vykompenzuju, vole. Ale nebudeš na to, kurva, vole, nebudu to číst. Jak jsem řekl do píči, že to bude tam vycházet, tohle, tak tam bude. Je to na Spotify a to je strašně špatná verze. Posluchačů. Nebo už tam je normální? Jako největší důvod, proč jsem sem šel, bylo, abych jako měl... Jo, to je strašně špatná, ale no, actually. Hudba někam dostala, doufejme. Rosomák je třeba dobrý, vole. Aby si to někdo poslechnul, no. Čau, já jsem Matěj, nebo Matt, a přišel jsem za váma tady ukázat hudbu nějakou pořádnou. Kolik ti je, Braško? 19. 18 let pašoval zbraně? To je chytrý, vole. Tak dík. Big Manting. Jak dlouho to děláš? Chviličku, vlastně třeba půl roku, něco takového. Půl roku? To je zaujímavé. Tak to jsem zvědavý. Tak ukáž. To je zaujímavé. A jak dlouho cvičíš? Tak ukáž. Cvičím díl než rapu, třeba 2,5 roku, 2 roky, 3 možná. A co myslíš, že ti jde líp, cvičení nebo rap? To uvidíme. Tak se dozvíme teďko, asi, že jo? Dobré. Můžeš to pak spojit, když tak. Můžeš rapovat tu cvičení. Fitness rap. Tak nebudeš dělat za tresty kliky, co tady dává rytmus takhle. Dále se za trest kliky, jo? Jo. Ty vole, no, tak se budu snažit. No, teďkom tady dával 150 kliků jeden typek. Fakt jo? No jasné. Jo, tak to asi pásnu. Tak pojď na to. Jak jsi tam našel? Jo. Toč to pivo. Toč už to pivo. Toč. Já ho berem. Mít se mnou beef, já budu happy, když mě zdi nechají jít. Přišel jsem ohlas na můj soud, já budu happy, když mě zdi nechají plout. Přišel jsem kurva. A foha, nechci noc mladá. Slunce už zapadá, svek jako za mladá. Občas je toho na mě fakt příliš, too much. Občas pro sebe nemám ani chvíli, too much. Když mi přijde do místnosti, je to vážně, too much, too much, Jak to miluje ten smek, vole, ne? No jsem to, vole, měl radši dělat ty kliky, vole. No. Ale já tě berem, Racho. Ty máš rád 2 Litr Boys, že jo? Jo, no jasně. Icy ho. To vůbec poznat. Ne, vůbec. Já tež bych to neřekl, jako vůbec, ale. To znám absolutně. Že jsem líbí Icy. Jenom tak podprahově. Začátek je goutit. A foha, toč. A to dobře jak svině, kámo, tady to. Toč to pivo. Toč už to pivo. To strašně dobře, kámo. Toč. Já ho berem. Rozhodl se. Jako nechci nastračovat ty pazoury, co má, vole. Kolik že mu je čet, nebo mladší jak já. Já budu happy, když mě zdi nechají jít. Přišel jsem ohlas na můj soud. Já budu happy, když mě zdi nechají plout. Přišel jsem... Cením, jak tady se na to nevysral, ale pokračoval dál prostě. Tam ty dělal logicky, ne, jsem to posrala, můžu ještě jednou, ale prosím. A ten auto je nějaký špatnej. A foha, nechci... Noc mladá, slunce už zapadá. Niko, jak se mračí, ne? Svek jako mohl by zkusit cokoliv na meta, ale ten by ho zlomil, vole, v prstech. Svek jako za mladá. Občas je toho na mě fakt příliš, too much. Občas pro sebe nemám ani chvíli, too much. Když mi přijde do místnosti, je to vážně, too much, too much, Ho analyzuje a mu to chce okopírovat určitě. Včera jsem dokoukal, jak jste mi posílali tady toho Onyho.
On tam ke konci dával nějaký tracky nevědaný, ale to bylo docela fajn. Kde to bylo, vole? Tady? Teď bolí jako rána pěstí, koupil jsem si kousek koksu a udělal si to hezký, poznala si pláč a motýlí křídla a co samota nemá význam. No to je pěkná, taková, taková pohladí. No. Pohladí. A běžel bych za tebou, než mi přestanavíte paplíce. Neurčitě znát, znám tě jako koně cestu do stíhový dráze. Připadám si jako blázen, já to vím, nejsem bez chyb. Jako rána pěstí, koupil jsem si kousek koksu a udělal si to hezký, poznala si pláč a motýlí křídla. Koupil jsem si kousek koksu a udělal si to hezký, jo? O tohle CDčko uděláme soutěž na Hero Hero. Podepsaný CDčko super fly, který bylo... Ruský beat. Když to někdo nevyužívá, musíš to někde využít, viď? Tak. Nebo zneužít. Jako Fnatic zneužijou Gianty na splitu. Sleduj to. 13-2 predikce. Co to hrajou? Alpha Air Race. Počkej ty Magore. Alpha Air Race Masterclass. No tak tohle to jsem dlouho neviděl. Když to bude mňamina, vole. Nice. Hej, ale ona Breachovi. Ještě Derek je na jet, kamaráde. A budu spokojený. Chronicle Cypher. To taky ještě nehrál, ne? Pořádně nikdy. Ve Fnatic. Kamaráde, tohle se mi líbí jak svině. Hej, ty role se mi líbí jak svině. Unpopular opinion. Možná. A Alpha je lepší rejska než Derke. Fr. Jetka asi lepší Derke. Ale rejska určitě Alpha, vole. To jsem fanoušek jak svině. A teď bude mít, že 5-20, ne? Derke od mě teda tím moc nepřekvapil, ne to. Nepotěšil. Booster, Omen, all good. Fitinho Breach, tady to mají, vole. Tady mají toho Fitinha Breachovi. Kvůli tomuhle vyhodili Nukiho, vole. Teda. Asi kvůli víc věcem, ale tohle tomu pomohlo, podle toho, co říkal na streamu. To šlo možná přeskočit, ne? Nebo? Jak byla vysoká? Jo, to je špatná vajra, no. Chronicle poprvý Cypher. Chronicle poprvý Cypher, no Booster to odnese, koukej. Ne. Ještě že se otočil, jinak bych šel za 2, vole. Aleši, pošli tiket Swordblocksovej soukromně. Nový song? VCT Pacific, nový song, Valorantí. Už jste slyšeli chat? Vyšlo už před x hodinama. Díky, jste mi to poslali. Dostanete knockout. Robloxu. Pak se podíváme. Má to i klip, kamaráde. Že nový sub alert možná? Jsem zvědavý. I'm expecting the distance. I think GX deserve certainly to make this a closer one. Já budu happy, když mě smrdí, nechaj plout. I viewed this as Fnatic series. It was going to be theirs all the way. Coming into map 3 though, I have absolutely no idea where the expectations should sit for both these teams. GX astonished me on Breeze. Yeah, and I think that will lift the spirits quite a bit. I think if they'd even struggled through that map. Co už zapadá? Alfer omládl třeba o 20 let, no Aleši. Už má zpátky normální skin a ne Pablo Escobara, vole. Ale co je? To bylo, nebyl tu ten bonus, chlapi. Schopte se.
Chceš studijko, Aleši, tady na tvůj tiketos? Budu mít nervy? No, tak to je dobře, ale je to velký tiket, jo, říkáš. Cloud might be in the same boat, but he's got no utility to help out with. Just go heal Fatinho, maybe. Yeah, that's what I'm thinking. He has it. 12 seconds though. They've got to pick up the pace on hodně malej, na tvůj vkus hodně malej. Jen takový drobásek, jo. A teď jste vyhráli 189 832 korun, Aleši, takže se můžeš dovolit. Pořád to jsou peníze. A peníze co? Nerostou na stromech, jenom simulony, ty rostou na stromech, že to zapamatujte. V simících. Že jo. Simík ve straně odpovídá. Že simulony rostou na stromech. Takže pěstujte toho druhu stromu. 185 000 šlo ke mně, no? Čak jo, Aleši, all good. Máte podobnou smlouvu, jakoby, jako jsi měl celý život ohledně tuhle toho, že nějaký procenta ti jakoby tam zmizí. O málo. Jako když jsem slyšel mluvit k Robu, tak mi přijde, ten by ti normálně nejradši dal Lambo. Jen tak. Ale co se děje? Fnatic. GX. Well, they won't be denying this plant, I think. The orb goes to Alpha here, now just one away from a showstopper. Ale dal mi. Nasral do ruky jako výplatu. Asi si nebudeš stěžovat za to, že dostáváš peníze za hraní videoher, ne? Bit of a mishap in terms of timing for Rega, just completely caught in the open as they look to push into the site and no moje chyba, pořádku, Aleši. Důležitá ta sebereflexe, jsem rád, že ji vlastníš. A vlastníš už schopnost zapnout si Fortnite. Vlastníš, ty vole, já jsem včera jsem hrál hodinu sola, vyhrál jsem solo v buildech, kouknu se a ty hraješ taky solo. Mám rád duo. Já vyhrál 2 hry. To už si elite třeba, ne? Ale skoro v buildech. Jako mě to dalo hrozně, já jsem dal 10 eliminací Victory Royale a dostal jsem třeba 60%. Mňamina. A little bit later on, the mid plays they were trying to deny. Mongrel in the making. Mongrel in the making. I don't think you can call it reading the gaps, but certainly taking. Tak co tady máme? Počkej, fokus na hru jako chvilku. Já jdu olizovat věneček Alfaerovi. Double satchel? Ne. Já to jebu. Kapurpo je mega dobrý. Aimově aspoň. Pak na poslední hře, který jsem ho potkal, tak mě prostě potáhl prdel, no. Potáhl mi prdelku. Dával fakt hezký, vole. Valpoid. Derky hraje Joru, a nevím, proč hraje Joru, a kámo, plně mu moc nejde ten Joru třeba. A já jsem tady s kamarádama. Já jsem v roomce se strašně moc kamarádama, chat. Tam byl zaslán tiket, tak se podívám.
Ale tohleto... Tak já ho tady glazuju a pak udělal tohle. Leo býval nejlepší breach na světě. Pamatuju si, nevím kdo to byl, ale byl předhazován Mafovi. Muffin vždycky. Kámo. Nejde s tím breachem. To takhle to většinou nejde. Ale on měl vždycky 1,5 rating 1,5 KD na hejvnu, ale... Bobis býval lepší breach. Bobis, teda Bobis. Leo neměl v týmu Brimstonea, co se mu chodil doslova suicidit každý kolo. Ano, nerefragoval. A to lidi úplně zapomněli. Osobně jsem to odreviewoval, protože já jsem šel potom do té suby na breache. Ale můj Brimstone tohle nedělal. A divil jsem se, jak měl tak dobrý staty na tom ten Bobis. A proč mě se to nedaří. A byly tam určité rozdíly. Jak individuální asi, tak ale... Tady ty gameplayový, kamaráde. Mazi si vzal bombu, hodil smoky na bindu, jo? Hodil smoky, vzal si bombu, vzal nožík a rozletěl se z gardnu až do sajtu s nožíkem, bez píči, přísám, vole, na cokoliv, že to fakt udělal. On běžel s nožíkem do toho sajtu, kde byl Cypher, chytil se do wiry, buď můj tým zničil, on začal skákat s tím nožem, pak to se nešel plentnout. To byl Maziho gameplay. A jak to plentl? Jak to plentl ten Mazi? Poslouchej, to nekončí. Mazi to plentl a běžel zpátky na long, koukat záda a avkovat s molotovem v ruce. A zbytek týmu mohli být na sajtu a fightit a hrát čas k fightěním. Maziho gameplay byl takovej, že stál na spawnu, holdil angle, počkal, co se tam uvaří, kolnul site, smoukl si ten site, vyběl s nožem, plentl sám sobě bombu, sám odběhl ještě úplně do prdele, koukal záda, mířil do oblohy, hodil molotov, hrál afterplant. That's it. Chudák pak měl prostě 5 na 20, každou jednu hru měl 5 na 20, na mému založili Instagramový účet Last Brimstone se to jmenuje, protože to ještě proto podle mě existuje. A tam postovali vždycky tabulky a vždycky měl 5 na 20, chudák. Ale vyhrávali. I díky tomuhle. Jako reálně. Reálně i díky tomuhle vyhrávali. Čau Kalis. Zrovna teďka nedávno jsem koukal na nějaký videjka, kde jsem hrál s Mazim. Včetně těch Twitch Rivals. A Mazi byl prostě jako na tu dobu mindsetově nadčasovej. Logicky, když FPS hraje 20 let. Co se týče většiny věcí teda v mentalu a v kolování, tak to na mě vůbec špatný. 6místné studio, jako viděl jsem vás tady, no, Aleši. Můžu se odmutnout, to bude šílenost. Ale tak, odmutnu se. Měl simple gameplan, měl, no. On to měli v tom PUBG, jo, co jsem slyšel, že tam prostě se healoval, no. Našel k sobě nějakýho střelce a on healoval. They want GX to retake. They want GX to come barreling in so the rolling thunder can catch them all. Musí vychytat dobrý timing. Já neříkejte N-bomby, dokud tam nedojdu, vole. Trying to find a spot where it's not going to end up being more of a curse. It seems like the rest of the players are getting ready to barrel in off the back of it. Robloxu. Haven't quite been able to capitalize just yet, but Cloud is not long for this world. Hoodie though has quickly found trade backs. Nikdy bych to neřekl, ještě že tak, to je špatný, no. Alphaer!
things home for Fnatic. Just about getting that round over the line. And the back and forth continues, by the way. Yeah. Ne, to je taková, to je takzvaná ruská ruleta, se tomu říká. Pro Bloxu samozřejmě, na TeamSpeaku, jakoby hra. Ale však by vám ji když tak vysvětlil. Luce, jak je rozvalená. Jsem říkal, že tady je na dovolenej, že jí to tady to patří. Vůbec ne to. Nic neskoušej, Barte. Alešku, dojdu teda, jo? Když tak květněte ruskou ruletu. Teď můžeš? Jdem na to. Pak budem koukat Karmín Corp. Halo. Čus, chlapí. Na Silvestry si kupu petardy, protože jsem mám rád rakejtle. Petardy? Jo, limonádový petardy? Ne, já jsem skiller limonádový. Kámo. Tak co? Nerozklikávají hlavně creepy, co se tady posílají. No, hodně nerozklikávají, no. Bojím se. Já jsem včera 2 minuty minul na streamu, jak starali ten bind, a hned tam taky byl creepík, co jsem musel na streamu, byl radši jenom, že ani na Twitch jsem to se bál dát, no. Jo, River, jo. Plávali v Riveru. Říšník. Nebál se toho prostě. Petardy brosky. Komu se tady fandí? Aleškovou tiketu? Aleškovou tiketu tady na 15, no. Jako a paní fanatik. Sun k ničemu. To je kosmetický doplněk ten stůl jenom, vole. Tak mi se líbí jak svině až na toho Derkeho. Jakože jak to mají rozdělený. A jako Leo Breach, ty vole, to je flask. Mas. Mastodon. To je tygří mast. On fanatik vlastně skoro nikdy ani Breach nehrál, to hrál v guildu jenom, že jo? No jasně, on byl nejlepší, ty vole. V guildě, on má jako guildu. Toho jsme přelezvali Mafovi. Občas. Guildu Leovců. Že s Breachem dropoval 1,5 ratingy. A Mafin řekl, výjimka potvrzuje pravidlo. Jo. Je to tak, no. Máme ho tu? Má takovou bávu? Nějaké vyjádření? Nepotřebuje se vyjádřit. Není to říkej. Nebudu říkat víc co. Jaký byl ranker dneska, Mafe? Super. Už jsi Radiant? Jo, jasně, jsem blízko Radiantu než kdy předtím. My taky jsem měl. Vašku, já jsem 980 radů udělal 830. Kámo, ty jsi dement. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Proto hraju na tom fotbalistovi, no, jsme fotbalisty to. Ale po téhle hře to jdeme změnit, neboj se. Jste rád bylo s Mafem, nebo? Ne. Ale co to znamená tako? S Shoutem? Moc kým nerozuměl. No. Já jsem si... No. Taky jsem neměl dneska moc střeleckou teda. Je off-season prostě už, no. Dneska má smůlu, jak si viděl dneska. Ty relegation jsou zadalo. Jakou smůlu dneska? Ne, dement. To tady vysmál prostě. Já jsem hrál 15 rankerů dneska, vole. Já jsem taky na 15, ale ty poslední dva jako ty vole. fungovaly, vole. Čistka. Joru, no asi fakt funguje. Yorkman. Popcorn, Yorku. To je řízek, kámo. Roman Řízek, ten tam hraje tu ligu, kámo, ten hrál v betě, vole. A najednou jsem ho tam viděl, teďka, že je v Brunexu. Fakt? Řízek Roman prostě, jo. To je borec. A je to on, jo? Ne, kámo, to je jiné, víš co, to byl to kurenci teďka, jako kámo, co? Já jsem to jméno chtěl taky, vole, no, jako. To je maďarský Řízek. Lemonádový Roman. A on byl dobrý, kámo, si pamatuju docela. Byl, on byl třeba třetí Radiant. Měl třetí a čtvrtý. Jakože Mastodon. On měl tam dobrý vysáky, vole. A on byl střípers, ne? Kámo, on se baví sám prostě, vole. A furt dokola. A to je prostě furt, jak vždycky to tak bylo, najde jednu věc a pak to říká furt dokola. Co to bylo tenkrát, vole, s tím orlem, vole, když Snakes, kámo, byl popin.
To jsme celý scrimmy. No a celý scrimmy, kamo, co scrim, co kill normálně, co kill, netyže. Ukaž orla, hezky, tak to Briči tam mohl hrát ty klidně. No místo tohohle, abych nemusel koukat na tohle. Tak jsem to myslel, A místo lá bych mohl? Ne, moc dobrý klub. Ne, tak to. Ale Alfair Rejska je docela ostrá. Já miluju to. A nechápu, proč ho nenechali to hrát furt. Cože pro Erka? No, Perderk je umytej, jako, tam půjde Alešek. Koulu to teď. Za rok tam je Alešek. Alešek je Genzer, vole. Jo. A Derka si dá ještě tak Alexík, man. Ne, Xikla, Gelexak. Co to řekne každý friend? Skrillex. Gelexak, prostě. Lexa. Saša. Axile, ale tady tohle je neprohratelný pro Alfaira, ne? No, já bych se třeba kouknul, kde je položená bomba. Dá kill má nejít, když dá kill nebo ne? Máte dost času. Že ta bomba hodně znamená, no, máš to uspěchat. Nemá nejít, když dá kill. Za tu krabičku, jako, to bude krabičovatá. To tradenou, ne? Finito. Aha, tak netradenou. Co dělá Purpo? Chleba. Kam stává? Oni by se ještě dohráli. Jsi ještě nedohrál, ty vole, Niko, ty vole. Ty Bobby's, vole. No nic, tak druhá mapa. No nic, vole. Ještě máme ty delegations. To bylo taky stejný. Uaj. A já vlastně, počkej, ty myslíš, kam já si došel, co myslíš, vole. Taky myslel, že to ještě hrajete. No, jako. Jak si podali ruku. Mě to nedošlo prvotně, jak to zmyslel. Nevadí, kouzení. To byl dobrý kámo, ne? A on si babičku, vole. Jí pastelky, ne, vole? Tady je vole teďka. Ty to znal, no ty vole, ty pastelky. Jak máme fakt tak šli, napsal jako Jagger Sněžak dědek si, jak ten týpek, co jde kolem tebe, vole. Kolem lavičky a čili to říkat vtip, no. Já prostě. Jo. Hej, tady je to tak rozdivočený, vole, že to nedopadne dobře, vole, tento. Ne. Jedu. To je to, nějaký streamer, a nechce přijít o spolupracovníka zas. Hele, už mu ho sebrali. Dneska říkal, že mu to je jedno, dneska to, když jsem vám stali, nevím. No dneska jsem mi stal kamera hodně jako divoká, veš, ty debile. Je to klipnuté? Ne, to je jenom málem. Já kámo mám nabindovaný, že na random jsem jako přehazuju ty scény. No, na F5, na random. No, ne, jedno mám na F5, no, a někdo mám i kámo, a furt nevím na čem, to musím odstranit, že mi to hodí prohlížeč. Je, a Twitter tam měl. Twitter, vole. Já jsem napsal Instagram, ale já prostě píšu, když jsem tady uležím u toho, tak jsem napsal Instagram a dal jsem jakoby napsal jsem in a šel jsem šipkou o jedno dolů. A tam je co? No tam je influencers. Ale to... Neříkej to. Aha, vím, já vím. To špatný slovo tam je ještě, ne? Takový. No a ono jsem to kamaráde rozklikl, ty nebyl, jak jsem dal enter, jak jsem se šipkou dolů a dal jsem enter. Ale kamo, když začalo tak palit jako na hrdníku, to jsem ještě nezažil. Jo, jako vím, jak to je pocit, no. Je úplně palil na hrdníku, ale ne jako z toho, že bych dostal ban, to by bylo jedno. Ale bych byl kámo mým jak Jarda, kámo, úplně identický jako ten pičo. Nakonec si tam hledáš, no. Takže tam není, jo, značka. Je tam, a tak to tam není ta stránka. Ten search bar ti nevadí, jo? Tak pohoda. No ten search bar tam nebyl, jakože. Já jsem měl Black Screen, že jsem s ním opil valorant, ale bál jsem se, jak to tam bylo. Je, halus. Alistair, poslal jaký tvůj klip, starý, ukaž. Jak tohle. To jak se rozeřval tady. To jsme se potom museli usměrovat. On to ani slyšel pořádně, ty vole. Jestli mu ten mikrofon. Přeplou úplně.
If they take this on the defensive side, Aleš. it's not going to look too good. Jo, Aleška to rozplavila, no. Tak cute. See that second round force out of desperation. To je pro volu. They are onto them. A chance for them to set the Děláš. Edík. to be up front, never mind. Já se stávám. Jsi spal? Co to je? Padáček. Já nespal. Zkus se, no. More love from the top rope. It would have been maybe even more impressive than the AC got a couple of rounds ago. Čau, Filip. Matt Hardy on the play. I respect it, but well, it hasn't really Já už je worked. takhle hovno s mákem, ty pičo, Chronicle, Durkin, and ale Leo. pak nesnáším Tvůj mák. mak, ano. Last remaining, and it's the A defense that Fnatic have put all their stonks into. Unfortunately, we can see GX have taken it elsewhere. It looks like a plan. Jako fakt to je hnuska ten mák, vole. Jsme se zbavili, že? This is how you Je want to to see the úplně pistol round nechutné, go. to je jak kdyby se měl jednoho And toho, we're vole. going on to series 2. Kámo! Drž hubu! Co je? Nebudu tak na ty náražky tady. To narovat. Ty červeno zlatý, vole. Ještě, že vole Alešek nemluví, vole, to bych mohl dopadnout špatně, vole. Já jsem spokojený, můj tým. On má souseda Čermáka. Počkej, já jsem myslel, že Alešek se jmenuje Čermák, jak je to teda? To je bratranec. 8. vole bratranec. Ježišmarja. Kámo, on zabil někoho, jak zabil toho Purpa. Kámo, co tam děje? A jak to prohráli. No, normálně. Můžu cítit. Se ptáš tak blbě. Kolik jak to funguje? Although it's been a long Můžeš time prohlásit. since Bucky FC, that is something Fnatic are trying to bring back when they're running a raise. If they put it in Klove a ne. raise, Klove se revivenou. been questioning many things. But on buying A když nehraješ teď meče rankedy, tak vyhraješ oficiálně. Tak jako. Tam je určitá rovnice. Čím míň, tím víc. Jak to dává smysl. No, no. Alpha Air Bucky. To si dneska jedna večer říkáš, Vašku? Ne, ne, ne. Já jsem dneska ještě byla fotka. Zmínil jsi Krozera, je to nový člověk, prostě. Ne. Krozer, vole. No ten necát. Já si to Takový malej, vole. Krozer, vole, jak jsem chtěl uctít památku. Jo, co všiml. My jsme koukali na streamu, my jsme koukali. To dává to, že to je to klid. No to je jasný, vole, aby jste to změnili, jako. Nezměnil, to budeme na jedno kolo. Right. Didn't hear you go this hard on the Ares earlier, Tom. I'll keep note of that. Great gun. Okay, go fight. Enzo uses it, so it must be good. Co teď? Everybody makes mistakes. Koukáme teďka. Takže s tím kopítkem si tam prostě ale jezdí, jako. Okay. Chci prodat to hovno. You laid me off. Proč to usnil tak Z toho hnusnýho máku, pojebanýho. Not much in this round at all. Obviously they've Jen gambled na to myslím, jsem mi zadal žaludek, ty vole. to defend the B site alone and put everyone else with Žalud. classics. Are actually going to walk directly into the bucky. Should be good for one. Jako na to jsem nikdy neměl balls, ale prostě jako chápeš, zkusit své hovno, vole, jak to chutná, vole. Strašně, vole, bych se typal. Jako prostě nikdo nic, já jsem to dělal právě strašně dlouho, ale jsem si jako... Počkej, chci říct jako, že to druhý jako už se ochutnal, jo? Mák jo, fuj! Mezi ty zuby, no. Tak ty jsi prase jak svině, vole. A pak ještě další úroveň, tady píšou Aleši, že bys mohl zkusit, jestli jiný nechutná jinak. Když zkusíš svoje, tak pak můžeš další, vole. Hej, leží na to by jak ten valor někdo prozkoumat tady, jakože nějak... Bude něco jak svíčková, ne, vole. A možná tady zdraví, vole, ne? Jakože to je prostě jídlo, Jo, pášu, ty zbytky jsou hodně zdraví. No ty chcánky se říká, že někoho vylečili. Tak to bys měl zkusit aspoň. Koho říkáš, ty se musíš koupat, vole, to je divný, A ale... to děláš. Jim těžké dřív patali hlavu, vole, ve chcankách. Ale tak zvířata jí hovna, že jo, vole, a jsou zdraví? Kámo, no to nevím. Tak jo, ale tak... Co jí reptej, jo. Kde jak běhají furt, vole. Většinou běhají krátce, no. There's actually a clip in the past of Flusher in another FPS game doing that, where he runs in late. Co tak pobavilo? On slyšel Aleša asi.
Zkus to, Alex, a potom dej vědět. A to je právě nechci zkoušet, zase já nemám koule. Kastrovaný. No tak to zase nemusí dělat s mákem. Můžeš i na jiný způsob. Kámo, to bude maný, když kámo si nebudeš pak muset to líbat. Hovno karbonára. Perpetu mobile. To si nosou ty, blázen. Tak to si neřeší, no, hej, tady. Normálně šílej, hej. Pak mi někdo napíše chat na YouTube, že proč do toho někdo mluví tam do toho zápasu. Moje Thanos tady, lusknul, vole. Máme ze soty. Takový mluvkoš. Já? Plechovku, ale takhle slyším. Plechovku, no. Fuj! Jí prase, no. Už ví koleso. No, no. Ale že je cloud takhle. Ale jsem rád, že tady se bavíme o Valorantu. Je to čistě Valorant. TeamSpeak. Edukativní stream, ale tady. Ano, ano. Chci si myslet, mám to vyzkoušet? Kámo, běž. Kámo, ty si lžičku pocit. Jo, to nedáš, jako přísám tě, to nedáš. To jenom ucítíš, jenom to ucítíš, tak to skončí, jako. Káte jak syrečky prostě, to nesmíš tomu čuchat akorát. A jak to bude dobrý. Ty můj syrečku. Clean. A to se ale to. Aha. Zítra Grunec chlapi, konečně z České republiky. To fyzicky zle, ale čím to myslím, ale kurva. Grunec se brej, no. Kým hrajete podnik? To s nějakýma nohama. Nemají nohy. A pak s hlavama. Nebo mají jenom dvě. Hrajeme zítra s Paťou. Já prostě proti svým chlapům na tu hrát. Jo? Odcí. A pak zas. 2 dny hraje odcí. Kámo. Máme 2 těžší zápasy a pak lehký, kámo. Máš konec smutný, že nemůže s citronkem ven, no. Cože? Že Alešek je smutný, že nemůže ven tam s jeho citronkem. Jo, citrony, kámo. Doufám, že máš bloklýho třeba, kámo, to byl fakt strašný chlap. Už nejí, co je citron? Co je citronek? Jo, Alešovo i role kámoš, se kterým tam šli točit maty, vole, a Aleš tam někoho knockoutoval. Tak se pak vyfotil tady s tím citronkem, jako to byl kámoš, co auto podporoval a... Ukaž to, jsem neviděl. Jako identický typek, který jakmile dovrší 18 let, tak jde do vězení, jako fakt. Kdyby si měl představit někoho, kdo půjde v 18, jako dovrší do vězení, tak... A má nabarvení vlastně na žluto, tak by si představil citronka, no jako. Tak pošlete sem citronka. Pošli to. Můžeš, no. Když další na to nebudu ukázat na streamu. A ne, do chatu tady ne, to můžeš, to můžeš. To ještě není spolupracování, ale na trestném činu. To bylo to, proč jsme hráli s tím profkem, že jo? Mafem. Že Alešek měl nějakou misi. Ano, ale tam byla mise, jako já se na tom myslel jako z jiného důvodu. No, vyprstovat někoho. Mise rychlý slipy, vole. Když tam u toho spíš, ne, tak na půl toho počítače. Trochu jenom, no. Se hodně rychle probesí diskotéky, jak chci climbit, vole. Já vždycky slyším Miniho jednou za 10 minut takým polospánkovým hlasem. Já tady ležím, no. Potom Karmín Korpco 2-0. Rychlý. Já furt čekám fotku na sistonkem. A já to dávám na CTR. To už se zalíboval, kámo, hej. Máška čeká vír. Lodní šroub bude to streaman tady, lodní šroub, bude to streaman tady. Jako vždycky, to je jasný. To je citronek tam vlevo, jo? No. Citronek jako vypadá. Vypadá jako, že vole. Pak jo. Takový sígr. No. Limonádový. A tohle vyměnil za nás, Mafe, za tebe. Ne, tam za jeden den. Chtěl si tam mrdat, ale byl tam bratránek 13 letý, no a to si to posral přesně, ale... To jsem 15?
Co 15? Tam bylo 15, nebo ne? Jo, 15 citronku. Vy jste si udávali 15, kámo. Nebo citronka. Už nemá. Nic. Ne. Záda už. Hezky do toho nabije. To byl Alper, nejlepší rejska. Jako Fere. Kámo, pane mi, oni nemají zvuky, ne? Mají strašně špatný zvuky, no. Jako pozadu. Už to hráli kolo? No, nedávám úplně. Kouká na Vácka, podle mě. To je pravda. Kámo. Kolik má Fire skoro? Tak 20 na 8, no. Tak jo. Do mě se proberou a budou ho dávat furt na to rejsko. No jako kde by byl na žece, udělal líp podle mě. Jako hashtag Ekret bude pryč. No, dej tam hashtag Alfire. Hashtag Atap. Nifam. Tak vyhrávají 12-5, ne? To je pohoda. To dělá kámo s rukama. Alderke hajzl a hraje jak hajzl. Je to tak. Na deathmatchi. Typek nechtěl své hovna. No, kdybyste viděli, jak Alderke hrál deathmatch, to jako to bylo hodně zlý, ale... Bikovi proti němu Harbora říkal, že? Kámo, ale jako 8krát by zapiknul. Kámo, jenom jiglískoval, stanoval na ten jiglísek, prostě hrál jak troska, kámo, jsem tam nadával. Jméno, tak mi neřekl, že to je nějaký tier 1 troskoid, vole. A bylo to jo. Ahoj jsem to, vole. Pičo Arabela. Co dělá? Ale proč hej, můžete prosím vůbec jako vyndat z té ruky? Myslím, že ne. Že obestavil. Neučili v Enterprise lepší prohrát ve stylu? Že? Jestli tě v Enterprise jako náhodou neučili On nemá takovou fotku, myslím. Má, podle mě má. Podle mě má, no možná... A nepostavili ji, ne? No právě. Všichni máme. Ale podle mě nejsme jako venku, no. Já jsem tam na stydno, já se pamatuju. A nevíte chlapi, když ještě vyjde to video, jak jsem posílal Aďavi a odrebu na ten náš fracture? To vyjde. Já spíš čekám na tvůj dokument furt. Tak to je už je v kyně, prej. To je taky. GG. Abych věděl, co mám dělat. GG. Viděl, kare. A tak uděláš si flashem něco, nebo si budeš... Jako ten Perderke to je Euromain. To je borec, jako musím uznat, on ví, jako co dělá. To podle mě má obří play ten o tom Jodovi. Jestli mu nedat moc. Tak to se ještě rozpadlo? Športil. Jo, že mrdá mě rouby, vole. Sorry, chlapi, co nebo... Já to nebudu hrát s Turkem, vole. Jo, kafe. Hodně silný kafe. Se rozklepal z toho. To kafe ti rozkope prdel, vole. To bude babička. Jsem to říkal, jsem si uvědomil vlastně Mafe, že ty jsi takový jakoby hater trochu, dalo by se říct, těch kafí. Ale ty celý život sedíš v jejich sedu. No. A to se tak jenom jmenuje. No podle mě to tak jako moje patentovaný. Vymyslej to v Anglii. A použil to Italové. Anglické rohlíky. Čo když líkal na kilo trochu. Hello, Klač. Kecám. Jedna metodika vyučit, ne? Proč ne? Se hodně bojí tohle, já. Čau, Kancinek. Kdo tam sedí, ale. Čau, Vosiak. Nejlepší podložka, bro. Viděl jsem nějaký klip, ten zavod, co říkal, že to vděčí mousepadu teďko, jak má lepší aim, takže začal používat control mousepady víc, jako je Artisan Zero. Nebo GSR. Nebo GSR říkal. Jupiter? Ne, Saturn. To nevím, nemám zkouší, no. To má jenom klobása. Nebo já mám ale fejkovou. A Saturn je dobré. Já jsem ještě naletěl, vole. Já mám špatnou Saturn, já mám špatnou. Tak jak má velká bola. Protože oni jich je víc druhů, já jsem koupil špatnou, já jsem to, co má Adam, a nemám to, co má Adam. Já jsem si koupil jenom Saturn, prostě to jenom Saturn bez Pro a to je úplně píču. No to je taková lepivá, že? No já už jsem to tady někam zahodil, to mám pod nohy. Já to mám taky, já jsem tam na Jiříkovi na Fortnite možná, vole. No nešťastnej. No, on se myslí, jak je profík, vole. Ale ten Battle Pass mu prosím tě už hodík. Ne, už mě podělal jednou, smrt malej.
Ano, se dá vyháslit na Battle Pass, aniž by za to kdykoliv dal prachy, jsem zjistil, to je insane. Takový malinký pidížník asi to udělá. Co? Tak dík za konverzaci. To je dobrá jak svině, no, to ani nechtěl, ale. Tak to je šílenství, kámo, viděli to jak Afrika, kámo. Kámo, to nemají na video. Vykaž jsem ultinu a tohle se stalo. Já nevím, jak No, to si nevím. Dáme ty tvoje klipy na TikTok, mafe, vole. Viper ultra na Afrika. Virálek. Ne. Klejda jsem novinář. Bez peněz. A Ruky už tě sponzoruje, vole. To je pravda, on je takový Robin Hood, kámo, takový moderní. Díky, Ansinek, díky, cením, aspoň ty český turnaje. Jinak život v pořádku. Co u tebe? Oh! Proč mi nedáváš? Kámo, nechápu, jak je mohl zabít, kámo, takový fragmentičky. Chronicle with enough to buy in the next round. He'll take so much out of this and, well, technically a Red Bull clutch. But the round was already over. It was already cemented, but you gotta be thankful when that Viper's new was put through. Chronicle had something like that. Locked and loaded. Ne, a padí taky bez mozku si tady. To musíš takat ká, to mi vyletěl hemeroid, vole. A to neochutnávají, prostě tě, vole. No, jak ty hemeroidy chutají, vole. Jo, to mám mluvám. Už mi přestalo být fyzicky zlé, vole. Už se to zase vrací. Oreo čokoládka prostě, nevím, takový to nasládný. Oreo jsem měl teďka před chvilkou, kámo. Já vlastně hemeroid, jako. Oreo, aero. No ty se hofa. Kámo, hemeroid je, podle mě, mám pocit, že to je jako žilka, jako nateklá, vole. Asteroid, kámo. Je to nateklá žilka v prdeli. A můžeš mít vnitřní a externí. A ty vnitřní jsou pěkně na hovno. Tam to tak vypalujou moje na tadečko, ale co si dělají, vole. A tvoří se to stresem a zadržováním, ne? Nebo jak to funguje? Prosím, jak to funguje? Jako rodík za ručičku na sněmoní. Už ne. Nepravidelným sraním možná. Já jsem hodně nepravidelně. Já pravidelně jak svině, kámo, já sežeru a za hodinu to venku, ale vždycky. Já taky. A smetana to hodně jako urychlí ten proces. No, já nemůžu pít kámo, třeba kafíčka, kde mají moc mlíka. To je instantní, vole. Já taky vím, že smetana jako urychlí hodně lehký. Jako strašně, vole. Jako fakt se tomu vyhýbám, ale ty do mě to nebaví, vole. Já jsem kámo minule měl hříbkou omáčku tam na smetaně, vole. Mě jsem se ani nenapil, vole, už jsem tam šel. Jsem to musel dojít na hajzlu, vole. A i kofein, ne? Obecně nějak, já vždycky... Jo, kafíčko je vyprošťovák, no. Ale i energii děláš třeba, když jsi třeba Monster, tak po Monsteru taky už to leze hned, vole. Já jsem Monster ještě neměl. Wide open in the gate crash, also an A. So no quick rotations for him, instead pressure on B, will sit firmly in the Chronicle on the max. Chronicle and Leo, the spray is gone. Pičo, Chronicle. Hraju Phantom. Hotovo. Jdem na Jarmín. Hotovo. A proč takhle nehrajou furt ty postavičky, já bych byl šťastný. No, hodně. To by mě jako velkoraz, že nejsou 0-2, vole. Já hodu doleva doprava. Aj, žádná rakovina. A ti říkala, pejsku. Bez čímče. The only problem is where he puts them. 0 and 2 leaves them in a tough spot in the group. There is still time to try and turn things around, but for the Fnatic fans, okay, they lost in their first week. They lost their heritage. Nikdy se nebyl proti. Smile on Benji Fishy's face for beating the game. Neznám ni dvě ty vaše, vole, mými ze stodolní. Já taky ne, já se tak směju, prostě vole, abych se zasmál. Prostě Grinder, no, to nechápe, prostě. Ty chápeš to? Jasně. Well, finally, Fnatic have tasted victory once more. Nekoukáte Karmín, jo? Get up on the stage, Kojo. Get up there, boys, and celebrate. Bask in it. Jo, tak rankery. Pojď. Jako prdrke kamaráde 0,66 rating. Fakt? Počkej, co? Dohromady? Celkově no, 0,66.
Ten Aleši už si berou si pilku, Ale jako rating je zase sračka, jo. Tak jo, ale jako 17% z a 11 prvních smrtí. Dobrý, já to už je měl horší. 15-12 za rejsku na bindu a dostal 0,8 rating, to je prostě sračka. Tak máš tak protože 4 první smrti třeba byly jako špatný hodně. V pohodě 4-4, určitě to není na 0,8. 4, to je můj květ! Jak jsem mu rozesmál, ne, toho komentátora? Ne. Bych vás nechápal, ale jsem ani nerozumím, jdeme se směje. Commentator. Tak jdeš komentovat? Ale to je Aleško ten Breeze jako, vole. Tak Breeze jako myslím souhlasím, ale ne s bindem, sračko. Ten Breeze byl hodně masný, jo. Tak sorry, tam máš prostě máš žádný. Jako to je pravda. To znáš, Aleši. Tu rejsku jako to, no. Musel vyvenčit. Bude to? Bude show? Se svojí přítelkyní tam dělal rozhovor. No, to je halus. Dneska na snídaní, ale... Mám zabůzky. Dosadě jsme tak ráno, musím říct teda. Co se dáme dneska na večeři, vole? Tam bych Azii. Kolik nám to jede? Já tady jsme autem, Babik sushi. Tebe to tak suší. Kámo, dal bych hovno s mákem. Uj. Tak jenom to hovno, no. My jsme normálně zaseklí v toho, no. Já bych řekl, že vy jste v tom zasekli, já tady jsem v pohodě, jako. Ty jsi říkal, že jsi se srát? Já jsem chtěl zkusit hovno, ale... No jsme hovno, ale kámo, ty jsi úplně v klidu. Tady ten nejnormálnější, pojď v klidu. Ty máš na Harvard zase. Pacific vydal nějaký Valorant song s videoklipemi. Ten byl na bootcampu jednou u nás. Speaking of cooking, the Yoru, you guys were teasing it for a long time. Finally brought that out as well, but it just didn't seem as convincing. What were your thoughts? Yeah, it was a weird one because I felt like our reactions in middle when they were we just lost rounds when they were in middle. Ještě nekončíme, že bude jako ještě Karmín Corp český zástupcové. Not fight them, but we've practiced like our little flash plays. It's just when it came to the official, Fatinho was just in that bottom left-hand corner and he was just nailing us, and it was just a bit frustrating, not gonna lie. And some ten corner, můj corner z shoutoutnul. Post plants 2024 Fnatic, it's just like a thing that we're just constantly trying to work on, but when we get on stage, it's like, I don't know, some Markison jako můžeme to pak naházet, no. Oni další zápas jsou až 17. Už tam nějak v průběhu donaházel, ale to nebude mít nějak hodně views, to jako neočekávej. Já tam budu muset začít věnovat pravidelně nějaký mainstream reakce a potom naučit lidi tam zase chodit. A bude to dobrý. Luckily we can put him on anything, but yeah, he's been begging like, please put me on Raze. I don't want to play Killjoy. I don't want to play Cyber, please. And I'm like, you know what? There's a map that we can do on it, split. And yeah, I think it was just I've been wanting to do that comp since January a little bit, so it was just nice that we lost in kickoff, so then we could actually lost in kickoff. Yeah. Last but not least, you heard the crowd. They were cheering as Gentlemate and KC. Další Agent Marathon. 17. Steve by mohl být. 17. bych to dal, no. 14. bude ten Landcraft. Dostal jsem kryptem, já jsem 2000 hajzlu. Thank you very much, both for joining me. You heard from the man, we have a huge French derby coming up. After this break, it is Carmichael taking... Oh, biceps. Microphone muted. Microphone activated. To byl možná tak bicepsíček. No, cukrová vata. Můj vata. Jak je toxic. Come here, bro! Kam jsem stačil bačku. Jak mluví ten Leo. Dělá jenom zvuky. Co si Blood myslí jako broncu. Blood si myslí, že prostě to je to. Co? To
Poslal jsem. Vteřinku. Kdyby on někdy hrál vůbec mapu proti Fanaty, někdy hodně silně pochybuju. Teďka v chatu Vaška. Jelšel, ty hraješ je DRP. No nic, chlapi. Já si jdu za chvilku. Čilendý nebo něco, jíte, znáte to? No, zítra ten weekly. No, zítra weekly, chlapi, tak nalaďte formy. Fakt, to už jsou weekly? Já jsem měl to, ale... Já nemůžu najít, já jsem jich šel zajímalo, kdy jsou, a já nemůžu najít. Já si myslím, že... Nejsou už ty, co až vole na to bude až třeba za měsíc, ani jsem že Nun hrají tu relegation na začátku května, říkal. Do té doby, ale můžeš trénovat. Budu točit Outlaw Emo, budu potom Olgore. Oni hrají na začátku května. A oni tak ještě ani neví, proti komu to budou hrát tu relegation vůbec. Ty to kici pamatuju, zapnu na Carmine Corp zase. Nic. Jo, ty mi vypl stream? Tamko, díky moc za 37 měsíční resub, ty Magore, čemu taky máš ikonku? Chlapi, tak se mějte. Ty blázne. Ty blázne. Díky. Na záchod a... Cením. Jeden z mála, co jí má. Díky. Jo, pojď skrimy dáme, no. Jo, skrimy máme hele bognutý na 12 na večer, tak dojdíte až. Dáme pívkou toho a i rovnou a... Nebo flašku. Nebo flašku možná, nějakou vodečku nalijem a bude dobře. No i tak čus. Minit gole na rankerech musíš to zlomit, jo, ale já to taky možná dneska zlomím ještě, tak čus. To napsal nutí, ukaž. Můžu se ptat, který čurák mi porazil? Pepa porazil. Porazil tu Artisan jako? Jdu se podívat na Undefeated, zasílám vám tady, byste se taky podívat na valorant song. Vůbec to nejezdí. To máš za Artisan nebo co? No, kterou máš? Zero, vole. Jo, že to je úplně na piču ta Zero? Jak na piču? A vůbec nejezdí. Kam, mě to přijde úplně na piču, mě to taky přijde jako úplně nemá jezdit. Úplně ale a záleží, jaký máš skate k tomu, no asi. Kámo. Ale měl jsem horší položku než Zero, kámo. Měl jsme ani jeden den. Není rychlej mousepad, no. Dejte mi mojeho Jupitera nebo... Musíš mít rychlý glidey k tomu. Korpedy. Tak to máme všichni, ale to je položka na hovno, to jako bohužel, no. Prostě moje není in stock. Jaká je tvoje? Saturn Pro. Vypadá dobře tohle čem. Ale proč? A počkej. Content na druhý kanál. To je content na druhý kanál tohoto chlapáci, to se musím posadit tady. Kanál tady zůstal ze studia, uvidíme, ale má někdo ještě půjde nebo nepůjde hrát. Další youtubísky reakce na nový Valorant song Undefeated pro Pacific. 3 minutky. Můžeme to nechat like, odběr se zvonečkem pro víc videí, jdeme na to. Tak. Musel jsem udělat chvilka intro. Má to je klipík, takže očekávám to bude dobrý. No. To vypadá jak CT na Sunsetu. Budou to nějaký hráči nebo to bude random? Undefeated, locked and loaded, we about to go. Caught him with that left, I leave him tapped out on the floor. Sounding itchy, sticky, swishy, watch me bank a score. Tam jsou nějaký loudy. I'm in the zone, yeah. Coach you to fire the breath. King of the jungle and beat my chest. They say I'm posing the threat. Just like a pebble, I'm cutting the net. Ring on my finger, but yes. Čekám refrének. Refrének bude zlomovej. FNS? FNS nehraje teďko. Aha. To je ten drop. Co to je za kuličky?
To, co dělají, nechtějí, aby spal, oni nechtějí, aby spal. To je důležitý spát. Pro performance. Ale co to je tohle? Sky Flash? Já, proč to nemá drop? O, to nemá drop. Jeřino. Co je za dres? Ten neexistující dres. Špatný smoke. Vypouklej smoke. Tohle je drop. Okay. Klip za mě v pohodě. Song dobrý build-up, ale ten drop teda scam. No. Drop teda scam, toto jsem smutný. Tak se budu muset to počkat na jinačí songísky. Proč tady Pacific má svůj song a EMEA nemá, nebo má? No nic. YouTubíci. Jdem na Watch Party. To taky navlnilo, to bylo dobrý ten začátek, jak šli. Tak, to jsem smutný. Chci si tím jídlo. Chceš? Potom. Děkuji. Jako já to nesním celý. Já to sním celý. Valorant. Song. No, tady už se zamutovalo. Tak už nemáme studio. Valorant song není žádný jiný novej. Nebo jako je ten EMEA, to je jako banger. Ale nemá to klip. Tohle to nemá klip, tam to mělo klip. Tohle třeba dobrý jak svině, ale. A to 18 000 views jenom. Nebička. Bohužel nedoručili. Díky za 300 odběratelů, info a pravidla soutěže. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videjka. Dneska vám chci poděkovat, že jsme překonali hranici 300 odběratelů, píše Pohodně. se 8. duben 2000. To je parák Alkanovo kanál. Radim? Počkejte, náš Radim. Ahoj. Ahoj, Radime. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Radime. Ahoj. Jak streamovat na Kiku? Sorry. Dal jsem win. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videjka z hry Fortnite a dneska jsem si pro vás nachystal challenge, že musím co nejdéle přežít v Ranked Zero buildech. Takže jestli se videjko bude líbit, budu moc rád za odběr a sleček, sledujte mého grafika, odkaz na něho máte dole v popisku. On má grafika? Já nemám grafika. Ty vole, okamžitě mi se někdo grafika, ty vole, zavolejte mým fotrovi. A my můžeme jít na to. Má přezdívka je Radim Show. Já si hlavně jdu splnit ty questy, které tady jsou. Těch questů tady jako je extrémně dost. Máte tady vlastně emotikony. No ok, náhledáky jak Alkan, ale videjka teda absolutně ne jako Alkan. Vypínám. Vypínám.
Vypíná kos na nos. Máme tu ještě něco? Ještě nějaký videjko, než půjdeme na Karmín. A měl Silver, radím? GG. Podíval bych se do trendu, ale... Trendy jsou fakt poslední roky. To jsou prostě shorty, no. Ty píčo, co to je? Kdo to vymyslel, takovou kokotinu? To je? Tak já si na YouTube chci pustit trendy, vole, a prosím, mám tady zasraný shorty. Jo, aha, tohle už... Zase nebudu znova, jako? Joker. Dimitri, máme svoji tvář. A Dimitri, počkej, na těch jsem byl. Na těch jsem byl. Jako oni byli na festivalu, kde jsem byl já. Vystupovali. Super debata lídrů. Tady videjko, ty vole, Stáňa. Takže ahoj lidi, já jsem Stáňa. Já napamatuju si období YouTube, kde by byly horší ty trendy, než jsou teď. Jako přísahám. A to jsem na YouTube byl 15 let. Video od Bigeho. Ale normální video. Pavel Jak vypadají oběti šopoholik Adel? Jeřino to ne. Kde jsou Karmíni, vole? Jak jako oběti. To jsme viděli? Jsem pouštěla. Já jsem to slyšel už tady jedním uchem. Stihnu to, Melich? Kolik máš začínat? Na 4 minuty, ty Magore. Proč se ti to může rozhodlít do vztahu se Jak je pary obětí šopoholik Adel, tak celý dohromady teďko. Proč se ti to může rozhodlít do vztahu se šopoholik Adel, i přesto, že je od... Nevím, kdo jsou tu ty muži vůbec, počkej. Proč se ti to může rozhodlít do vztahu se Kdo je tohle? Tohle to je ten, že jo, Fregamer. Davča, nebo jak se jmenoval, a tohle to nevím, kdo je. Ty zbyli dva. Šopoholik Adel, i přesto, že je od toho všichni odrazovali. Patrick Shopper. Jejich život změnil potom, co vysněný vztah skončil. Vysněný vztah. Adel si drží svou internetovou slávu přes 2 roky. A to i skrze to, že jí celý internet nenávidí. Jak se jí neustále daří každou kauzou překonat tu předešlou a jak vypadají oběti, které zaplatili nemalou daň za to, že jí věřili. Cesta šopoholik Adel začala účastí v televizní show Superstar v roce 2003. Tak oni s ní chtěli být, ne? Adéla zde však neprošla castingem a kariéru zpěvačky tak opustila. Po nějaké době se objevila na... To je extrém, jaké kliky vlastně. Jsem až nedávno zjistil, že je 30 sociálních sítích a jejím novým snem bylo stát se internetovou celebritou. Svůj YouTube děsivá fotka, už to nezumujte, prosím. První videjko s mým kamarádem zpěvákem Jarkem Šímkem. Vážně hauli z různých obchodů, ve kterých nakupovala a občas k tomu natočila nějaký vlog. Na TikToku se nechválně proslavily její streamy, na kterých se s diváky baví jinak, než je zvykem. To znamená? Jste takový zlý, fakt lidi jsou totální sevině. Vy mi závidíte, že by Tímhle se proslavila. 1000 odběratelů na YouTube a že má 21 000 Já nevím, čím jsem já objevil jako první. Tak je to. Kvůli vám je špatně. Já si nějaký klip jsem od ní viděl s tím dítětem, ne? Že má dítě a bylo to panenka. Kvůli vám nemůžu dejchat. Kvůli vám Já tohle jsem možná viděl. pořád zvracím a bolí mě strašně hlava a žebro, nemůžu hýbat rukou a nohou. No to je herec. Byla už Markétce hlava někdy. Jo, tohle video. Ti normální tohle sádě. Nedílnou
Součástí lifestyle upadla hlava. jsou i duely s ostatními tiktokery. Jedná se o jednoduchou soutěž, kdy influencer, který Jo, získá nechci do více školy. peněz Jako, nemůžu dýchat. od svých diváků, Nemůžu do vyhrává. Stát se internetovou celebritou se Shopaholic Adele v určitém směru podařilo, To ale je šílenost ne tohle. tak, jak si nejspíše představovala. Ze začátku to šlo nevinně, jako například Tohle je dobře zpracovaný video, tohle je jedno z malých videí, které dokážu zpracovat i já, vole, o ty její Shopaholic špatná asi. výslovnost angličtiny nebo použití tyčinek na čištění uší místo párátek při výrobě Fuj, kámo, to je troll, to je fakt full troll, jako to je úplná blbost. Jenže postupem A tam jako nebudeš jíst chlebíčky s vatou přeci, vole, to je jako času herectví. se to začalo vymykat kontrole. Hádky s lidmi v jejím okolí, zvířata, která přišla o život a nešťastné není vztahy troll. romantické i přátelské. Proč se Shopaholic Adele se všemi pálí mosty a jak je možné, že její A proč není, jak je možný, že není cancelnutá spíš, je můj dotaz. Jak jí nejsou smazaný platformy? vztahy nikdy dlouho nevydrží? Předtím, než Shopaholic Adele znal celý internet, měla spoustu romantických vztahů a dva z nich se po proslavení Adély začaly zpětně řešit na internetu. První z těchto partnerů Patrik se během největší slávy Shopaholic Adele svěřil s tím, že mu Vůbec nevím, kde je Patrik, ubližovala kámo. a údajně mu i několikrát vyhrožovala s nožem. Dalším Vás. partnerem, který se ozval později, To je na to, byl na Tomáš vězení, ne? Davidík. Ten s ním měl bydlet po Tomáš Davidík. 3 měsíců a řekl, že si prošel peklem. Celou dobu se hádali a uráželi. Tomáš Ale tak tu typek šel do toho už s tím, ne, že jí zná, ale to už jsou prostě jako to kalkuls, podle mě. To jsou masti kapsové, takzvaní. čím podložen, neunikl ani psychickému a fyzickému trýznění. Byl v bytě pod zámkem a bez Adély nemohl udělat ani krok. Berte na vědomí, že spoustu z těchto obvinění není nic. Se líbí, jak ta Big podává tady to video. To je prostě jako... to je prostě jako to... dokument. Čím podloženo. Nicméně podobné zkušenosti se ve videu bohužel ještě několikrát objeví. Se svým prvním mediálním... To jsem ještě stíhal sledovat, nebo jako sledovat, vole, jako... registrovat, než sledovat. Známým tady, vole, Candy Life, zdravím vás Candy Life. Davidem Tady Fregamer.cz. Kamerem Pražákem se Adéla seznámila na jeho streamech. David byl po několik let jejím To byl dobrý chlap tohle. idolem a inspirací v cestě za slávou na sociálních sítích. Co? Idolem? Většinou se společně bavili přes chat. On byl jejím idolem? Na Fregamerových Mým taky teda jako. streamech. Potom komunikace mezi nimi utichla, když se David našel přítelkyni. Po nějaké době se opět dali do kontaktu přes seznamku Badu a nakonec si domluvili schůzku. Počkej, co oni spolu jednou chodili? Oni spolu chodili, pak nic a pak spolu chodili zas? Oba měli rádi toho druhého, proto se David rozhodl udělat zásadní krok. Dal Zásadní výpověď v práci, krok. zbalil si věci a spolu se Výpověď v práci. Jenom to ne. zásnubním prstenem se vydal ze středočeského kraje vlakem. On streamoval a byl jejím idolem. 150 V životě jsem ho neviděl a to streamu 22 let. Adél do vzdáleného Jablonce nad Nisou. Počítal s tím, že Adéla to cítí stejně jako on. A měl pravdu. Adél do něj byla roky zamilovaná. Ten týž večer, co David přijel, se zasnoubili a nastěhovali se. Co? Navenek to Co to je? působilo jako vztah z pohádky, který Jak z pohádky, vole. Týpek jako se nebavili, on dojel s prstenem. Ani nevím, tu ten lore. vydrží navždy. To World of Warcraft lore, kamaráde. Potom se ale věci začaly komplikovat. V této době zažila Shopaholic Adele období své největší slávy a pozornost celého internetu se strhla na ní. To se samozřejmě podepsalo i na jejich vztahu. Lidé sledovali každý jejich krok a začali si všímat náznaků, že No tak slavili každý její krok, ona dávala její krok všude, ne? To je prostě typická, že overshareuje. Nevím, napište, až budeme hrát chat. příběh Davida a Adély možná nebude tak růžový, jak se zprvu tvářil. Moment, který tyto obavy mnoha lidem potvrdil, byl klip z TikTok streamu Shopaholic Adele, Honza Ukaděnec? během kterého Honza hovna. se David dotáže své snoubenky, zda může jít vykonat potřebu na záchod. Ta mu to k překvapení všech zakázala. Davidova reakce byla, že půjde do KFC. Od této chvíle to Kámo, co to je? Jak tě může někdo zakázat jít na záchod? šlo se vztahem v očích veřejnosti jenom z kopce. I když v jednom rozhovoru David tvrdil, že tato situace byla To je jako... Na tohle. Lucretius Cheng, otočka. Kopačka z otočky. Termíkop hrají. Nastupují. nahraná, moc lidí nepřesvědčil. Toto totiž nebylo jediné podezřelé chování, kterého si diváci všimli. Při sledování Shopaholic Adele si na první dojem spoustu lidí myslí, že se akorát jedná o slabšího jedince. No, však tak je. Jako já jsem jistý si tím.
Z velké části mají pravdu. Ano, děkuji. I když se to tak nemusí zdát, tak Adele si za svou nenávist na internetu převážně může sama. Ona ji chce. Jak ona ji chce normálně, to je... Mnohdy je to je jak Kerry s těma klukama, prostě to jsou jako herectví. Počítavá a ve skutečnosti ví, co dělá. Někdy ze sebe dělá oběť a chce, aby diváci letovali, a jindy je zase ona ta nejlepší a diváci akorát nevidí její skutečný potenciál. Tohle jsou akorát paterny, které se ve videu budou objevovat čím dál tím častěji. Mně zajímalo, co je její cíl teda. Mně přijde, že jakoby... jí chybí finanční gramotnost. Že už musel tím vykašovat tak svině, ale prostě neumí nic, takže to je furt to samý dokola a ve finále to podle mě skončí špatně, si myslím. Adele s Davidem se spolu několikrát stěhovali. Podle ní to bylo... Nechce být nenáviděná? Teďko už asi ne, podle mě. Z začátku jí to bylo podle mě jedno. Teďko zjistil, že ten hejt může provalit i do IRL a... finito. Travovali všude, kde bydleli. Nakonec pár skončil v Praze, kde se A zase český internet je skvělý v tom, že jakoby lidi umí zapomínat. Lidi zapomínají úplně na všechno. Jak s tou Kerry. Hráli jejich druhé zále. Takže ona rok potom zmizí, udělá nějaký normálnější video, nějaký normální skutek, někde se ukáže a půlka lidí insta zapomene a za 5 let už úplně chillax. Jaký zatím byl důvod? Adele s Davidem je chtěli udělat Split Icebox Sunset. Zajímavý mapy. A s lepším prstenem. Někdo tuto žádost o ruku zachytil na kameru a klip klečícího Davida z nákupu. Jo, někdo náhodou natočil tohleto, neboj se. Centra se stal virálním, což byl taky takhle to dělám, pravděpodobně skutečný důvod druhých zásnub. Ať už to bylo nahrané nebo ne, mělo by to znamenat, že opravdová svatba je za rohem. To ale nebyl případ Čopoholik Adele a Fregamera, kdy tento pokus o přesvědčení lidí o zdraví jejich vztahu znamenal jen začátek konce. Vztah, který zprvu vypadal nadějně, jaká fotečka. Na konci spíše připomínal vězení, definitivně skončil začátkem března roku 2023. V ten den to začalo hádkou, po které si David šel provětrat hlavu ven, aby se přesně uklidnil. Když se ale vrátil domů, našel před dveřmi bytu pár igelitových tašek s několika kusy oblečení a notebookem. Se Shopaholic Adele si chtěl promluvit. Tamu to ale jak se dostaneš do takovéhle fáze životního nebo něco, to je nedovolila a vyhrožovala mu policii. David najednou neměl kde bydlet. Byl kvůli Adele rozhádaný se svou rodinou a neměl práci ani peníze. Naštěstí mu střechu nad hlavou poskytli... Jak potom není cancelnutá třeba někoho vyhodíme na ulici? To se nedělá úplně. Za mě teda. Za mě to není úplně v pohodě. Kamarádek. Pokud by se tak nestalo, nejspíše by tu noc spal na ulici. Cítil, že se ke všemu nějak musí vyjádřit. Svoji pravdu řekl veřejnosti na TikTok streamu, který v jednu chvíli sledovalo okolo 20 000 diváků. Nevěřím, kámo. Mě 20 000 lidí koukalo na nějaký TikTok stream. Podle něj vše bylo reálné a nic z toho nehráli. Skutečně mu prý bývalá snoubenka psychicky fyzicky ubližovala, vyhrožovala a podváděla ho. 20 000 lidí. No, že mu poslali růžičku aspoň. Krásně voní. Yes. Nedávala mu dostatečně najíst kvalitního jídla a zakazovala mu chodit do práce. Co? I přesto všechno s ní zůstával ze strachu a bylo pro něj těžké odejít. Kámo, co to je za týpka? Jako to je jeho chyba, ale si nechá zakázat chodit do práce, ale to se posunu. Vedí do follow. Protože jí stále miloval. Shopaholic Adele ve svém vyjádření vesměs říkala pravý opak. Ona byla to má s vlasem, která byla využita a vše, co je roh. Říkal David, byla lež. K tomu stále opakovala, jak jí vadilo, že si David nehledal práci a vše musela platit ona. Bylo to slovo proti slovu, ale kvůli Adélině často... Jí to vadilo, nebo mu zakázala chodit do té práce? Řečení, lžích v minulosti a její pověsti na internetu se dodnes lidé přiklánějí na stranu Davida. Nicméně v téhle situaci... No to nevím. Týpek prostě... Nechat si zakázat chodit do práce, to je úlet. Co jako chtěla po něm, aby dělal? Provinilej David. Přeci jen on byl ten, kdo se rozhodl z práce prvně odejít a k Adele... No, ne asi, podle mě týpek, týpek podle mě nechtěl pracovat, ale přísahám, že tohle je finta, šli od něj. Že normálně se mu nechtělo makat. A viděl, že jí to sype, tak prostě tam jenom avkoval doma, ale... se spontánně
nastěhovat. Největší problém na celé situaci bylo to, že oba vztah na internetu sdíleli. Když dobrovolně své problémy budete ventilovat před 100 000 diváky, tak se nemůžete divit, že je budou rozebírat. Po rozchodu se Fregamer snažil svou internetovou kariéru udržet a nějakou chvíli se mu to i úspěšně dařilo. No, ale zmizel vůbec, to mě actually zajímá. Úrazu ale přišel v moment, kdy na svých sociálních sítích začal společně s Markem Datlem Vanáškem Datel zabil kariéru. Už se hraje? Carmine Corp? Jdeme na Carmine Corp, potom se k tomu vrátíme a porozumíme situaci, jak týpkovi bylo zakázáno pracovat. To je fakt pech, kámo. Že někdo zakáže pracovat, to je fakt smůla, ale... Zakázat pracovat. Myslím, že mamka zakáže chodit do školy. Joj. No nic, co to máme? Další splitíček, Carmine Corp se opikli. Tam hrajou to, co hráli už předtím, ne? Měli ty dobré retakey. Neměli Astru? Nepamatuju se. A proti ním na tank Phoenix. Proti ním... Nemovej komp. Dobrý nade. Marteen někde urval týpka. Na CT. A pěkný ten Gentleman's Classic, actually. Be all lovely. Paranoid didn't quite catch the earlier players dropping down, leaving Logan with it all to do, and it's 5 standing from Clean. 5-0. Os. Pokud náhodou se nacházíme na platformě YouTube, nezapomeňte nechat like, odběr se zvonečkem a... Šker. Jedem. Nezapnu TikTok stream rychle. Of KC, whether or not another, 3 or 4 seconds would make the difference here. Set an opportunity. Attack us and Wailers to get something back of the paranoia here. I mean, even the dash popped preemptively. To byl křik, jak blázen. Signifies the, Takass's intent in that situation. Whether or not, I mean, initially they're expecting somebody still to be there ahead of obviously no spike audio cue given away on A site. Looking like we're going to be in for a game of the fakey boys here. Vast majority of Gentlemates posturing towards B, but I kind of like this approach of taking space, some commitment from Carmine Corp. We are fine. Apply that pressure, force Gentlemates to use that very limited amount of utility they'll be coming in here with. My drilla, Sejsel. Clear through B main potentially, but my drilla. Spike is trying to bury its way through. Prdal Ace naposledy, Marteen, jsem koukal. Hey, Bulldog, Ačko, split. Sipilit. Let's go be Sipilit. If they can get a plant, maybe cost them a body or two, you'd be happy enough. Samina. Vaka. Oh! No tohle je NPC gameplay, ten Omen na B. Ton of damage onto Takas. Well, was tagged up earlier in the round, but down to 2 HP now. 2 HP. They're just not being given chances. Look. Čau Lukášek, menší lidé na Twitchi na TikToku, ne? Stejnej. By měl být. Pár vteřin. Žolo pome. Jak tohle je 2-0. Dal bych na to 45 000 bych na to dal. Fere. To jaký Honza skok? Proč tak? Protože jsem vylečený gambler. They get 2 back to back. Wailers, yeah, Wailers does have one Logan, the other, and we know what Logan can do. Yeah. That's a throwback if you remember. Nenechal jsem se namotat. Na Datlovo věci. Hotovson. I mean, plant 2 kills. You're not too upset, but for Carmine Corp, business as usual. Not necessarily sweating too much. Business as usual. Advantage on the way back in, so it's tough to really make anything happen with these 2 sheriffs. Spot that one from John as he just straight through the smoke. Yeah, this is the one here maybe in an inkling. Blood. How Gentlemates want to approach in terms of the bigger picture here on the attack.
Early on, obviously trying to pump a fake in the pistol, which was effective, but I guess lost out in terms of capitalizing elsewhere after the plant comes through. 2-0 pro koho? Ale... To bude to 2-0 jako. Pro Karmín. Gentlemen si uletěli z kompozicí jako. Tohle je legit jako něco, co by se spiklo jako na Grunex turnaji v prvním kole, kdy pospícháš na redíček ve Vovku. Už chci vidět Survivor. Jack dostal bílý kokonat. Both duelists fall as well, so really takes the punch out of any further attempt that Gentlemates will have here. Logan, I guess initially himself at alert, but he will be the front man for the remaining three Jako Mickey z toho Survivoru. of Gentlemates. Už Šiško má extrémního kňoura, tyjo. Zelejka mu to doleze. And I guess actually, yeah, if it's going to be kind of this double front line from Gentlemates, Vyraný bonus, 5v3. Mimochodem. Jako tohle je clean. Aha, v tému chálečky nějaký čet jedno. Najedem. Dobrý trade. Jakože výměna. Nazdar. Vyraný bonus. 3 za... 2 za 0. Teda, 2 za 5, pardon. Diligent, and they've looked well rehearsed how to deal with a team like Gentlemates. Yeah, and like I said, with these two duelists, that's ultimately what Gentlemates want to achieve. Ale to je hodně zajímavý jakoby kom. Funguje to dobře jak svině. Máš rejsku Jorua na to. I ten komp hrajou prostě tak, že Raze Joru plus nějaký support najdou entry. A jakmile mají advantage, tak hrajou retakey a zase hrajou na to, že pak followují okrát ty fade utilitky. Máš hodně jídla, Luci, tady? To umře, ne? Kámo. No má nehraju rejsku professional, ale věděl jsem, že umře. Mě tam jít udělali cinkačku, jako s těma skinama. Měl by to být nejprodávanější bundle, no. Ale neviděl jsem, kolik tím vydělali, nebo co. Nevím ty čísla, jenom vím, že jsou nejprodávanější. Druhý, první byli Fnatic furt. No a kolik to bylo peněz, mě zajímá. To be had, and now they're losing some of that space, some of that safety. Taking over Heaven, Taka's gonna find Magnum, taken away from the side, but the cross isn't secured. Narrate's still standing, and he's seen so many bodies. Shin tries to swing back, he's still on Marteen and Narrate. He's popped the rocket, he's trying to. Does he find anyone in time? He absolutely does. Marteen na rate. Goes down. 2v2 to je vin jako. This is now a standoff. No. Zadarmíko. Čau, Richi. Alright, digging his heels into that round. That looked close from Gentlemates. Definitely, but both sides of the coin here, you can see initially, KC up to the challenge. Losing two members, happy to go to speedrun. Jako split bude 13-0 kafr. And it just comes down to solid fundamentals at the end here. The trading, perfect between Marteen and Narrate. And how many times did we kind of lean into that narrative when we're talking about Carmine Core previous to má celostolovou podložku. Zeish thinks he's on the server. Myslíš, že je dobrý mít PC ve 12 letech? Ano. I think a lot of us got a little worried after Madrid, and then could they bounce back after, you know, having the first real test of faith in the system, right? They faced incredible opponents, didn't quite pass the mustard there.
And then, okay, could they pick back up? And it looks like they've fallen back into good habits here, but first time out called for Gentlemates, and it's Mají roztemelej ten dres, ty Gentlemates. have a chat with the boys because they are not having the impact they would have wanted. No, they're not, especially with Jaký týpek tam? It's well, to příští, no, příští. To bylo EU, Underbus to bylo EU. Only really had one out of these 4 rounds where it's Takas to open things up. I mean, actually, well, it was Logan actually to open up the previous, but Takas to follow up on that. Show both. But yeah, I haven't necessarily seen them really fully invest towards sending Takas and the tank forwards. Kdo má nejméně pro nejbundlu? Ten azijský tým. Ten DVM, nebo co to je, DFM. Šerbeme. A v EU... It looks like Carmichael kind of reading this as, you know, once again, maybe one of those mid pieces that we know that Gentlemates have been running. A DFM budou mít nejméně ze všech určitě. That's Logan now removed. And they've already responded. You've already seen the players being pulled over. Tomasi starting to lean a little bit closer in towards those vents. Giants mají docela velkou fanbase ve Španělsku právě, měli. Ale jako budou mít jedny z nejmíň. A přemýšlím, jestli ještě někdo nemá. Vás? Vybíjel mají obrovskou fanbase. A futkám se vede dobře, tak jak budou mít hodně. Liquid taky velká jak svině. Já musím vidět ty orgy před očima, jako Giants budou jedni z nejméně určitě, no. Já musím vidět všechny ty orgy. Jo, Richie, tak se vyznam, ne, ty vole. Jo, ty koi by mohly mít málo, i když ty koi mají taky hodně čísel. Koi mají taky obrovský foundry a čísla, no. Ale jako... Ty hráči jsou mega spinks. Needs to be quicker on that, Mike. Yeah, chance for Bayas to slip into the back line. He's still kind of holding down the fort on B, but I guess a little bit of hesitance on his part. We make that rifle work, and it's 5 unanswered. Vidíš to, jo, Richie. Než mě bude kopírovat někdo potom. Ukaž ty orgy. Heretics taky nebudou mít moc, akorát se jim dařilo. Kdyby se jim nedařilo, tak jsou úplně v prdeli. Asi ty Gianti, no. Jako nikdo tam nebude, že by jako to nikdo nekoupil. Ty DFM třeba nikdo nekoupí, ale to vůbec nevím, co je. Jako možná v Azii to ví, co to je, ale mají to je hnusný. Čeho to by, dík za follow. Ahoj Slime, jakože Slimák. To choreograph some of these sight hits now, back into a position where a minute left on the clock. Having to walk back around the map. Try and isolate a player on the side of KC. Yeah, not going to get much here. To by vůbec nevím, co to DFM třeba. Snakebite will go in, expecting the peak to come through. Yeah, actually does spot the first, but... EU nikdo moc neví. A to je lolkerská jaká orga, jo? Tak nevím. A za to je goated. Za to bych si koupil i já. Tady v EU. Klidně. Jsem mega fanoušek Laze. Doufám, bude jako nejlepší tým v LoLku. No. I guess. A tak tohle je Valorant. Global Esports budou mít taky málo, no. We've not seen that really in many rounds, to be honest. Back to the same point once again. Gentlemates is unable to really find a pressure point. Tough now, 6 unanswered. Already had 1 timeout through, and it looks as if there's been much of je tam Kejsali? Hrajeme Kejsali. Ty vole, klid. Looks like we are in a timeout here for Gentlemates again. V té Francii to musí úplně insane.
To jsou vlastně to jsou mega, jak se to říká? Konkurenční orgy. A tam v tom té Francii vždycky mají ty lanky, nebo ty watch parties IRL úplně obrovský. Gentlemates here so far, not having the beginning they wanted, obviously. And then off the back of that, again, we're seeing a lot of the key elements, those kind of core pillars of what Carmichael looked good with in kickoff. Madrid, obviously not enough to get the victories they wanted, but enough that made us kind of get on board the Carmichael train, right? So how do you disrupt that? You've got Narrate popping off, brilliant. You've got Shin, not necessarily over-delivering, but being as solid as he was before. And then you have the mentality and approach. Right, I was wondering if Gentlemates could be disruptive enough. Smoke na midu, dík, klip. They've not been able to reach that point yet. Tohle potřebuji, dík. Maybe this is when Carmichael turn the screws themselves. Barely caused a ripple, to be honest with you. I mean, main objectives here early on is to force an adjustment of KC on the defensive side, right? Force them into stacking towards an area of the map, an extremity maybe, but they're happy to just... Dalibor obecný. Byl slyšel alert chat? Já ho neslyšel, ale jste to možná slyšeli, ne? By to mělo být tak. Dalibor, dík za 14-dní rýsa. Díky, Daliboros. 14 měsíců, dobrý den. Marteen dneska ještě ne, ale můžu začít, jestli chceš. Takže, Coach Gentlemates. Oni ho tam sečilnuli. To mě zamluvil, jestli tam sečilnuli toho Tomasiho. Podle mě jo. To je insane. To je insane. Messi? Já myslím, že hraje fotbal. Marteen ADHD Senska. Zkusil. No one willing to try and challenge him now. The Gentlemates looking to try and evacuate the site. This could be the first step in a long road. Myslíš, že strojmí na Valorantu hodinu, když je mi 12? Ne. Je bez mít 10 hodin už. Line of sight, I mean, with obstacles in the way to prevent any spam kills coming through. Really well considered. As yeah, maybe that's the kill that did change that, because I believe Takas. Coach M8 a dál ti zlomím pátev ve Valorantu. Mu říkaj. To je jeho jméno. No Steve, já už mám tak 15 000 hodin. To neřeš. Ale 12, tak 12. 12 000. Whalers pushing forward, but Marteen succeeded on the other side of the map, over towards that A main, and that spike is deep down towards it. So again, this is still topsy-turvy. This game getting very, very volatile. Narrate secured the threat towards 15 hodin za to dostal tady ten zbyteček. And again, they've got themselves a man advantage here. Zbyteček? Zatím ne, ale subíčky dostávám, děkuji. Oh, wow. 1 hodinu denně, tak zvlášť, že jsi máš hotový domácí úkoly, Joriči. A nejsi obézní. Pokud bys byl obézní, že by tě to kazilo zdraví, tak bych jako rodič taktéž byl za to, že budeme hrát spolu nahoněnou. O ty si díky za 5 ružiček, krásně voní. Krásně voní. Na tank. Vás? Já myslím, že to je dohraný už.
The tank get himself on the board finally with a couple of kills to his name. Bladestorm available, everything else spent so far. The last couple of rounds here. This is even after actually Whalers finds an open one to Magnum. I guess it's the same sort of thing. To byl hezký kill od Eager to deal with this backline. Od Karateho. Beautiful to Shins. Able to deny the trade coming through. Oh, little smile. Careful now. Wholesome coach Cam. You don't get many of them. No, we did have Barbar, yes. Yeah, well, yeah. Že chci s tebou zahrát nahoněnou? Moc ne. Zatím. Vás? Dal kill ještě. Kámo, Narate, mega dobrý. Mega dobrý Narate. Jako individuální to je masterclass, Narate. Fakt. Pěk dík za follow. Já mám většinou všechny úkoly hotový a obézní nejsem. Tak to je o komunikaci, Joriči, potom. Co jiného bys měl dělat, než hrát na počítači, když už má tvé úkoly a nejsi obézní? Určitě bys neměl masturbovat. Mohl by se si zaběhat i tak. A potom? A potom? Nejsi slyšet? Tak počkej, Otis. Fixneme. Už je to lepší. Už to je dobrý. Někoho šedí za flow. Trošku. All good. Komunitom. Didn't get the kill he wanted at the start, couldn't then readjust towards Heaven, but you can see the idea. Maybe looking for the reset here so he can molly from Heaven as well. Yeah. Maybe just. Když tam takhle budu řvát moc, ne na tom TikToku, ale to nechci. Tak řvou oni, no to tak nechci řvat. Už dobrý Otis. Ahoj, nostalgia. No, zpátky k tomu masturbování. Though, starting to light up the leaderboard, 12 and 5. Yeah, he's a bit of a monster, isn't he? Yeah. No surprise there. Kelso Bět v nás dělče nechodí? No, je pravda. Tak si dej denně 100 kliků. A zkomunikuj to s mamkou, že chceš s kámošema hrát na počítači. A že jestli tě nepustíte, dáš Lucrecius, Cheng, otočku ve skoku ze zadní nohy. Šli to nějaký nahlas. Back to square one in terms of early round explorations. Do they have? I mean, Bears has a flash, but are you going to use it this close by? How do they clear close? Well, that's a problem. Because they've already explored over towards B main as well. Yeah. They know what's happening. Ultinka? Confirmation on both sides of the map. Oh, Tomáši. It's a blender. Oh, fuj. Ale důležitý dotaz. Já jsem trochu tlustý, nevadí. Vypočítej si svoje BMI a pokud je to na hraně, tak v pohodě. Jestli ne, tak bych dal pár cviků a vysadil sladké pití. Co je BMI? Taký kolo, něco jako BMX. Uvidím, Ferenc. To je čistka, chlapi, tohle. Jak hraje Marteen? Pohodička, dneska hezký. Okay. Hello? Like you said, the tank not even
Na ten jak směje ta hra celou dobu, mě nemohu říct. Jsem nebyl slyšet určitě vůbec. Disaster. This is a little worrying. It's a little worrying. Oh dear. Tank, yeah, needs a ton of damage. He's already thrown the molly in, so he's only got a wall to heal. But doesn't even have a wall here. Look at the reaction though. You've got 5 players willing to brawl in middle. Carmine Core, fixed. yeah, they're making it hurt. Karate. Just setting him up for more success. Shin, Narrate, they said, alright, you want to play explosive, we'll do the same. We'll run you down middle. You want middle, take it from us. And they can't. A co se dneska hraje? Now is a million miles O away. důležité body o postup. But he does have a sheriff and it is Logan. Yeah. And we've seen something like this before on a map like this. Yeah. Alright, Logan. Nevím, já jsem tam zkoušel tam ty hlasitosti, bylo to v pohodě Melich, ale teď koukám na telefonu a je to příšerný. Tolik odměn? Za co? Jo, BMW, to jo no. Okay. Halo? Halo? You're now almost bet against Logan. Furt to je hlas do prdele. I think similar to the previous round, they're just happy in a 3v1 with the tank previous. Jsem rád, že streamu už 5 dní a až teďko jsem to fixnul. Close enough to hear this now, so that's an awkward plant spot as well that Logan settled for. Well, here we go, Logan. If you got some magic, pull it out now. Žádná magic nebude. Again, Mike, these guys, they're not making mistakes here today. No, they're not. There's absolutely zero overheat. To je krásný. Was militant in approach. Yeah, absolutely drilled on Je to krásný. I just, again, watching them play, I kind of love the juxtaposition of this round. You have this incredibly high intensity start, willing. First time we've seen them go for this active challenge in there as well. First time they've refought this, and then it's Logan in 1v3. They're still not going to overpeak. They're still not going to make any of these undisciplined choices. It's really enjoyable to watch. A furt to jedna na tak svině. Very, very good quality valorant. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Gentlemen, scrape a third together is the question, really. Ne, už to je dobrý. Už to je dobrý, sorry. Zpátky, kámo. Technický kroužek ukončen. Je to dobrý, kámo, to je nádherný, ne? Na Solar! Hradik 2-1. Chlapíci. Yeah, I mean, the second this stuff starts to happen, you have perfect responses made by these guys. Marteen je ten starý Fortniteák? No, už je starý, no. Je to, čau fuš. Já jsem někdy Clash of Clans, jo, když jsi ještě nebyl na světě. Dneska rankedy si omné ruky, dneska odpočinek. Ale máme tady Valorant a zítra turnaj, takže all good. Hraje Vejlí, no. Mám jeho zápasy zaznamenané všechny snad na YouTube. Hrajou hezky. Je to tak, Frozen, je to tak. Last round, Bayer's got that freebie basically on Tomasi. I don't know if they can do this again. 30 seconds left. Magnum spotted. Yeah, should know now. Ci bylo kolik? 41. They're hoping that they get safe passage, but Carmine Core can catch. Jaký turnaj zítra Grunex? They're disrespecting already. Magnum is playing this really well. Nubí, díky za ružičku, krásně voní. Bit dangerous, but he's reading it correctly, and now there's problems galore. There, they took CT. Yeah, they had a little bit of space in middle, but they still didn't secure the site. Narrates there. The tank has to come back around and try to apply the pressure from the back. Maybe a plant. Ani to stihnou plantnout i. This is huge. Digging their heels in. Marteen. To je zlomový koleso tohle hodně. Now it's Marteen and Shin trying to build back this round. Still got a paranoia. Stream bude zítra, yes, bude. Nubíku fandím, Carmine Core, to je jasný. V rychlou 2-0 fandím. A nesázel jsem. On na tank se strašně snaží to vyhrát. Strašně se snaží.
It felt like it should have been. KC were ahead of that. Magnum spots the info in mid at exactly the right time. Even when out here 10 seconds. Já jak to udělali, že mají tak fanatickou tu fanbase tam ty gentlemates. To je jako tou nátorou francouzsky, nebo čím to je? Jsem takhle nikdy neviděl lidi řvát na český tým. Tabulka Grunexu, ještě, no, na Grunexu. V turnajích. Co máme kýdlo, Luci? To máš kýdlo tady. Ukaž to jídlo. A kolik ho je, ukaž. Whether or not actually gentlemates with 3 rounds on the board have the confidence to really fully invest behind that sort of play style. Proč mi nemůže být 53? To hodně. To už jsem uvedla něco. No jak máš rád ty nebo ne? No jako moc ne právě. Aha, tak já to s ním. No nic tam dej, mám to tam dát? Klidně to dám teď potom. Koupili každému bagetu za fandění, tak jestli je z bagetelie, no, si píčo. Bagetelie Boulevard, tak teď se to taky kejvnu. Čus, Paťa. Jak to jde? Vyhráli jste? Ne, nechci prosím. Jazda. Hej, docela se mi daří, no, dneska. Ale jak se nefíluje. Jsi stěžoval na tu, ne? Na podložku určitě. Jo, tu. Příbor, prosím. Tam na tank, co tady zkouší. Děkuju. CZ18. Nemůžeš mít dobrý reflexy a vše 50. To bylo důležitý kolo tohle, ale to se dá comebacknout. Na tank jede bomby, na tank je moc dobrý, no. Ale ten Magnum, jak tam mluví, Rafters, český jede Rafters. Like I said, they're probably not anticipated. When the paranoia gets invested there, I think KC are probably reading there's an extra body or two behind that sort of utility investment, especially in a pistol round. So I don't think they're expecting to find as much resistance on B site here as they do. Nonetheless, gentlemates, first tick in the box here for the second half. Nedosáhnu na Azize, ale Aziz je můj potomek, no. Takas probably playing towards an operator in the next. Nuby, díky za ružičku, krásně voní. Yes. Co je? Play yourself towards a blade storm, I guess. Yeah, take it all, mate. Oh, ještě urval. Radim se ptal, kdy bude další stream, Paťo. Dobrý den, Frozen. To shut the account down, and they managed to navigate that second round with very few threats. Yeah, and get the upgrade. What's the color? Orange. As expected, third round operator in hand for Takas. We know exactly what he's capable of, probably on this map as well, historically. Still remember that ace over towards A side from Takas. I say what? The color. No, probably the highlight for Takas. I think so. Čau, Poky. Radim je maskot. Nebude asi zápas nějaký fotbalový hrát bez svýho maskota, ne? Je stejný tady na streamu. Čau, Poky. I say what? The color! No trade available, and Logan going to take the wind out of their sails. Does get spotted down here. I don't know if he can back away from this, but a little bit of stall might help him out. Slow the roll, Sever. So there's a crash. Ale na tank se strašně chce vyhrát, ale... Ahoj, holi. Strašně to chce vyhrát. Always a possibility. Especially with the Viper in the composition as well, you have to be so conscious that the tank could be in so many different spots around the map. Now a 3v5. KC to try and recover. He has found one off screen. Yeah, this is the main part of it though. Dobrá střelka. Comes in. They don't want to entertain any of that. 5 on the other side.
Nelidská senská tohle, kámo, fakt. Full stop to the sentence, but Carmine Court creeping through, trying to get away a little bit. I don't think there's much more they can achieve in this round, so maybe just trying to keep these rifles. This would be a sick for Gentlemates, and they've got the ult to boot as well. They've got the tank ready to go on that. You know, the Takas wasn't too far away either. I mean, in my eyes, they've already done the hard work in terms of coming out 10 seconds left. Of a first half on a 9-3 deficit. You get your jet online in the second half. Ooh. Yeah, can afford to give one away, but going to punish further. But yeah, like I said, early objectives. Get your jet online. Zálust na Karpáli, takzvaně. Zálust na Karpáli. To, abys hrál konzistentně takovou velkou sensku, tak musíš. Hrát předčí. I do want to see what Eng does as a reply to this, because Gentlemates have come out and actually looked incredibly well prepared here. I think we're seeing a lot of the Radíme, myslím, že to bylo video, že Obama se stal prezidentem, tak jsme na to koukali. Dobrá, Vojty, Falka. Yes, cítím se, jako kdybych právě přišel ze svitka. A tohle byl můj míl na gainy. Klidský kuře s rejží, no prostě kuře s rejží. Teams like Gentlemates, where there are question marks in terms of, you know, how do you prep versus teams that play very loose, play very reactively and unorthodox, when your go-to plan of attack, well, I say attack, but it's all based around structure and discipline and, you know, expected outcomes from certain... To já přestávám věřit, vole, že radím netrolí, kámo. The ones really in the driving seat, I guess, in terms of the ones to catch the other team off guard, right? That's where Magnum will be tested in-game without the support of, you know, potentially in scrims where... Podle mě jenom dal do držky toho suba i Mafinovi, vole, aby podpořil tady ten troll, ale to nemá Persi na smurfu, kámo. A proč? A proč? Ten Mikis. A proč? They're all here, barring Marteen. Marteen's just been left to do what you can, try and find something, which he's done, but he was again one of the attack making light work, and they're trying to keep themselves. They just caught a glimpse of another one towards Pillar. Protože jsi adoptovaný. But again, it's a classic, it's a stinger. Still hard to make work. Time's starting to tick though. Can they still maybe? Co? Jak to vyhrali ještě? Kam mě normálně líto na tanka. Kam mě líto na tanka, kámo. To je šílenost. Myslíš, že ten Instagramový účet Aleši, že už to je trochu přepal, jo? Že už to je mimo roli. I mean, that's why we saw the stack maybe towards Pillar, where those sorts of weapons do excel. True. Yeah, a tough loss here. Ne, to radím, on mi psal, že nám psal. To je radím. That was another kill coming out of the screen smoke there, but it's an tank to lose out, dropping from rafters again after the ultimate. Ale jakoby radím, podle mě neradím. Se začínám myslet. Back in hand, I guess not fully reset financially. Some hope to cling on to here. Flash play out of the smoke here mid. Dangerous, dangerous approach. Není šance, že někdo je tak tupej, ale... Nevěřím tomu. Absolutely bailed out of there real quick, but yeah, really bold play. Now, I mean, I don't know how much even util that's going to like cost Carmine. To normálně nový pík, ty vole. Yeah, you're probably going to still want to clear topside, but já přísahám, že to je jako rekord, vole. He's in past 30% now on his toxin. He's committed. Oh my god, this works. Well, for one. Jako to musí být týpek, vole, z Breakfast videjka, jako normálně nevím do píči, to je fakt extrém.
Now it's going to put Bayaz on red alert. Ne, sorry, radíme, to byl vtip. Sight as well, so the tank revealed he's not going to have an opportunity to find a surprise flash. Oh dear, Paranoia's connected. He's trying to back away. Players life, lovely counter flash, but it doesn't really matter. Bayer's going to only find one. Now, if the spike can make it to the site in time, all good, no harm, no foul. Yeah, that's absolutely fine. And the other two are quite far away. And Taka still with that operator may not be so encouraged to go for this, but I mean, he's not. Has he got a? No, there's no rifle for him to upgrade from. Mám tě rád, Radime, to je jasný, ale. Já jsem mluvil o jiném Radimovi. O tom fakeovým. Well, actually, yeah, there is one up here on rafters, but again, you don't want to give away a sound cue just yet. We'll swap out. O tom, co se za tebe vydával. To byl zmrt. Jumpy. 2 rounds now, he's closed out by just leaping around the corner and it works. Maybe still aware there could have been an operator in play, feeding himself up to the trade just in case, but still, 11-6. Mike, I kind of want to roll my mind back to what happened in mid there. Don't like what Logan was up to. Máš nějaký osobní Instagram, Radime? Logan fan, so it feels nebo Facebook. I mean, like I said, when you see the Toxin kind of go past 4 today, you're thinking he's committing towards this, and it's Cheetos, ten na tango hra na všech mapách, no to je crazy. Hacker Liga Flow. Yeah, that's a real roll of the dice that Logan's getting potentially 2 or 3 in that situation where it's then going to justify itself. Radime, pošli mi tvůj Facebook na Instagram do messages, prosím. And basically you're banking on KC. Já se musím přesvědčit sám normálně. Minimum 2 players outside Sushi. O, knife nevole. Nemám Facebook. Co dělal Logan? The corpse of Logan confusing enough, but it's going to be Carmine caught open things up. Whalers in no man's land just get swept aside. This has become messy. This is on Takas to try and do something magnificent with Assault, but Jak to, že nemáš Facebook? Každý má Facebook. He's been spotted as well by Tomasi there. Ty máš Instagram, ne? Out to wear down too. They're both checking on him. There's no fun fights here for the man. No, Magnum's got him dead to rights. Bayaz now trying to back away. Gorgeous aim, but oh, Bayaz! Big man Bayaz almost had a round. Big man Bayaz. That's the one. I can't say, you know, anything else now. I can't think of any other like B's, you know. It's big man Bayaz. Well, there's still some threat left in that. But yeah, really weird exchange here. Another situation where I think the attack's trying to play into. You have to respect all of this kind of control of utility. Yeah. A sigh of relief and a smirk from Eng. As now KC find themselves map point. Some big ultimates in hand as well. Marteen, Narate and Tomasi. See, actually Marteen TP straight in here. Seeker's invested from very Radíme, vole. Aggressive use. It's a wide open site. Yeah, he's got nice space here. And Narate not hindered at all as well. Gonna pose that straight towards CT. Doesn't get the connection he wanted, but again, if you're talking about space, he's got a fair amount of it. I mean, they've done it now because they've secured the space for the pit to go down. Děkuji, Advik. Into screens as well. Yeah, that cuts off one avenue, but Gentlemates are out early. Can they clear through this pit? Still a little bit of work for Bayaz to do here potentially. Co píše loupák jedna, vole. Já tady luštím, vole. Poslední kolo hry? Sorry, já jsem to jako byl vyplay z toho Radima. Hotovo. To byla čistka docela. To byla čistka. Mají dobrý song, ty Carmine Corp. My mind then goes to map 2, Icebox. Again, we don't know quite what we're walking into, but I've got to say, Carmine Core looked prepared for split. I wonder if that holds up on Icebox. Speedrun číslo 2, please. 1, please, burger cheese. I know a place that will break you into 1,000 pieces. Stay away from them. Stay away from Lorca, Paco, and Picasso. Don't ask about Lola. Ay, Caballo Grande.
Máma je plně, co tu dělám. A jedna session. Aha. Je to docela sité, toto chálka, je to docela sité. Watch out for the stairs, clear this angle. You're going to be able to fight this. Miroslav Sitost. Jo, on tady rejži na stole, tak to je taky dobrý, vole. No. Red Bull gives you wings. Já ti dám split batůžek. Mně se režimy zrušili tu rezervaci, jako... Co má znamenat? Mně napsali... Dobrý den, pane Stezka. Velice se vám omlouváme, tento termín máme uzavřenou společnost. Co znamená? Jakou uzavřenou společnost? Jakože mají zavřenou, nebo tam mají uzavřenou společnost návštěvníků? Tak jsem jim napsal nazpátek e-mail, jestli by byli tak hodní a nevyklochtali mi ho. Takže mi ho odepsali. S jiným termínem. Čohopu. 2 rezervace mi zrušili. To mě poser. To mě dík za follow. Yeah. Recon Phantom 42%, no určitě bych koupil. Nasypej. Do sebe já dát svůj zelený čaj, chlapi. Tu Adelu dokouknem, až dohraju druhou mapu. Mezi mapama bych tady koukal 2 minutky, vole to. Bych se to do toho ani nedostal. Největší fanoušek Adély říká ne na Adélu. Už jsem rozkoukaný oci. Pošel zelený čaj, mám. Senča. Nic zapínám server, ne, zapínej tu výměnu. Čeho mám se stavit v holeškách na natáčení? Natáčení čeho? A proč v holeškách? Luky Novák. Ty bych nechce natáčet někdy, kde ani nejsem. Co znamená? Čeho nev? Crossy? Valentino Crossy. A dobrý song, ale... Docela vibe ten song. Dobrá trumpetka. Ty mi trumpetka. To bude za mapu Ice Schmox. Bylo mi řečeno, že se bude něco začít v Holešovicích. Kámo. Toč to pivo, bude v Holešovicích. Možná tak. Čau, Ube. My sweat is dripping onto the table. Oh, you dirty pig. Huh? I have the best French.
KC is back to their winning ways. I'm now joined by Tom, Biz, and Steel now. Steel, you were standing in the crowd for the Gentlemates fans, but you switched sides, and I think that was a good decision. You dirty pig. hey. Let's calm down for a second. Yeah, well, like when I look at how Carmine Steel mega waffler, kámo. Nevěřím, že on jim neplatí za to, aby tam seděl, jako. A mohl takhle waflovat. Ahoj Patagoda na YouTube. Ahoj. Jsem všude prostě. Jak všude, cinkačka chat. YouTube streamy. Vidím, že to existuje. Takže platíme restream.io a naučíme se s tím a jazda. Balls out. Balls out, yeah. You didn't want to say again, Fireballs out. Yeah, the fireballs were definitely out. But this is the thing though. They tried the Phoenix, they bring it in. It seems like they lean. Jsi milionář už? Nejsem, protože jsi nedal suba, jedeme. Sadgy. Yeah, he had the most kills and he was MVP, but I feel like it was very hard for them to find actual value with it, and a lot of what he did was just individual plays. He had his firewall up, he takes his fireball out, throws it through the wall, goes out and catches someone that's... Psal to Lehy na Discordu. A jo, tohle myslíš, Luky. No můžete tam klidně dostavit, chat. Já nevím, kolik toho je veřejně, ale... Jo, bude natáčení, no ale až za měsíc třeba, nebo za 3 týdny. Pas! Musíte mě dát do toho. Musíte mě dát do kontextu. Tady vidíte týpka, chat, tady vidíte týpka, co vydělává 500 euro. Tohle to, co jako vidíte, 500 euro. This squad revolves around him and Taka playing risky, playing off of each other, and if he has a quieter match, even with the openers, I think it was 1 and 4 in the last map, when you're in a Phoenix, you need to be finding those opening kills. Yeah, I feel like it's going to be hard to find value as Phoenix, though, on Icebox specifically. Yeah, we'll find out in Kde to vadzne? To je málo? No, to 5 euro 3 vteřin, kámo. Je to málo, no. To je rok, co Gentlemates to? Kolik tam mají lidí třeba? Kolik tam mají lidí tohle týpci? Oni streamují na YouTube možná, ne? Ty musí mít strašně lidí, vole. Mi neříkej, že nemají třeba 100k. A jdem dík z nového tier 1 subíka. People happy. So my heart is still blue, but I find pink more and more Díky. So guys, how is it going? I know the first map was a little bit of a disappointment. Někdo to zkontrolujte, chat, kolik mají. Čau, radíme. It was a good fight. I know that KC are really good on split. A založ si Facebook. Díky moc. It's really special. They're really stacked. Musím milionář? Je tak. The bomb site and just assume the retake. So it's really hard to play against them because you have to take. If you want to beat them, you have to get early picks. But as I say, they're really stacked. They're really good individually. Early picks. It's really hard to get a pick and stay alive. No. Musíte co nejrychleji získat, co nejvíc prasat. Basically, o to jde v tom Valorantu, co nejrychleji nazbírat co nejvíc prasat a potom je vypustit najednou. Man, the first season was amazing. We are so proud of our players. That's why there was no change. Every player here is the same that won the Osmo Pocket. And this is all French guys. Geniální, ale ten fakt. Forever. We didn't want to make the change because we assumed that Až ho slevní, Luci. Má se 1000 moc. Il le mérite. Yeah, they made it exactly. So we didn't make a change. Chceme to naceněj? Jakože se slevou? A i ten who win? Karmín Korben 0 vedou. A co jako? Klasický co jako? A co jako, vole, mačner? Dominikána? Půjdu do Survivora, no to je jasný. Jíst kokosy. Bílý kokonat.
The headset. The headset. The headset. Oh wow. Vabbè. Les gars du bruit pour Bronx! Yeah, they fought very hard to be there, so the next map will be better. And yeah, I'm confident. They work a lot to be there, and they deserve to be there, and they will prove to everyone that they have the level to be in VCT. Thank you to you guys. To you guys on the skin, so it's up to you. There is a second map to go on. Oh, I want to say. Yeah. Buy the made bundle. Oh, obviously. Oh, thank you so much, PM. And of course, you heard it from Gentlemates. Their first year in this game, they kept the same roster, and they have carved an identity for themselves. They got a sick bundle as well. I'll be honest, I haven't bought one yet, but if I'm going to buy one, it is the Gentlemates one. I think it's the best looking one of the lot. And they also have Whalers. But let's talk about the Xbox. You know, they were saying they didn't want to trash talk too much to KC. They wanted to see how it's going to be settled as we take a look at the agent select. Still, how do they come back into this? I'm gonna be looking for Gentlemates. Yeah, here we go. We're just going for like a pretty standard composition here. Nothing too crazy. We're seeing the Tonka on stage, so you know, kind of like one of those standard comps. I do like Carmine Core's composition a lot because they get the nice plant strat potential with the Sage Wall and the Wingman, but then they also have really good retakes with the Mosh Pit. We got Jet on defense being able to get the deep op lines as well set up by the get-go. I'm quite surprised if you're going to pick into the map of Icebox, so you haven't come in with anything than the same comp they had like a year ago. Like it really isn't anything crazy, so I don't know. I'm a little bit disappointed, but I hope they have something in the game. Well, KC, they are already in the lead. Gentlemates, they got to do a lot here to get back into the series. So let's jump back into the series with Kanzi and Hype. Thank you, Sue, the desk and PM. I mean, we've got everyone diving in now. The cake was great. Did you have some? Well, no, I didn't. You mean the moment? Yes. Right. Yes, the moment in general. But the cake. It looked really good. The cake looked good, and it was great as well, apparently. On to Icebox. No, let's draw on the cake. What should we go to? No, I'd like to know. We've got 15 seconds before the game starts. So let's talk comps here. But what about if it's your birthday? What cake would you want? I mean, a cake like that was a cool cake. But is it a chocolate cake? You know, Red velvet. Okay. Yeah. Oh, that was quick. That was quick. No hesitation. Not even for a second, but you're right. Speaking of seconds, we are now seconds away from map 2. Carmine Core claiming map 1 in quite some fashion. It felt like Gentlemates couldn't quite push through enough to get in their faces. But what do you make of this comp? Oh, Briden. I mean, if you have to Map number 2. Big Gentlemates. Always the composition they ran. Kompozice Fnatic. Feels a little outdated. You might say antiquated. You might, if you could apply the context correctly for that word and not worry about using it before, but the tax got up. A měli dobrý ten Icebox Karmín s tím gekem místo sovy. Lososovi. It's not great. Yeah. If you took it, talk about a checklist of things, you're not wanting that. Aj Simon. Tam on zapolil. Will slow down now as there's a double lurk out towards B. To je Varator, jo, to bylo krásný, vole. Okamžitě, ať hraje on jenom rejsky, kámo. The turret was dealt with, or Magnum had recalled it. You do see the timer ticking down on his UI, but this is yeah. Go on, Dri. The classic. Go 7. Wall should, yeah, triple's too far. And KC now left scratching their heads a little bit, but there is an opportunity for them to catch this rotation back in mid. This is a weird round now. It's gone weird. Os. It feels like they know. It feels like they're a little. Jsi se radně urazil? Just give up at the last second. Ne. Okay, so we are now into a post plant. KC still have a little bit of utility. Jakž tak, Simon, jakž tak. Musíš makat, bro. To je dobrý angle, no. Ale co mu dal Tomáš i... Co to bylo? Random pistolky. Random pistolky bych to nazval. Yeah, tough as well, like I said, for Gentlemates. I wish there was a camera sometimes. Just I don't know what you mean. You waving hands in front of me. Friendly. But yeah, it seems a little
Co tam říká, on tam říkal, že on na něj mává, slyšel z toho chat, nebo rozuměli jste tomu, že mu tam předává slovo, on nereaguje, tak na něj mávám před ksichtem. Čau DX doslova. Kdo rozhoduje, jaké budou ty mapy na 3 roundy? Oni? Dávají veto? I'm just waiting to see what they're really doing here. This could be just kind of fact-finding, kind of getting the lay of the land, seeing what they're up against for the rest of this, what space they can take. Turret will be handled around the minute marker, but that does obviously indicate they've lost that tube control. So, again, for Carmichael, they don't need to overly respond, but they do need to be now rather aware. And I actually kind of like what Gentlemates are doing, kind of, you know, applying a little bit of pressure on some part of the map again, posting one player up in towards kitchen, and then sign of pressure on the other side, and basically another fake, right? But they're doing this with pistols, and actually pretty key shot. So Spike should go down uncontested. But the problem is you're looking at the classics to hold this back, unless Takas can get there in time. To clearnou, na mě neříkej, to neclearnou. Tyva, nacinkal ho ještě. Dobrý flashík. Aziz. Nebyl na bombu Aziz. To je špatný plant, ne? Jo, špatný plant. Špatný plant, to je po nějaký dron, ne? Nějaký nějaký dron. A ještě bojí ultinu na Rate. A na Rate má ultinu. A KD mají zbraně teda. Kam mají ten Aziz? Do Elba nebo na bombu? Ne. What's the color? What's the color? It leaves us with a lot of questions. I think Carmichael don't know quite where they're facing either. Yeah, I mean, because also. Jo, Paťo, neboj se. Stý hooky. Do sajtu 2v1. To by taky udělal, hledáte. I don't think there's going to be many surprises. There's not really anything that, you know, outside of vanilla valorant, so to say, that KC to nebylo špatný, actually. Magnum, so ready for ale jako... Nebo by někdy s tebou udělali i proti normálnímu buy. And I also want to highlight the positioning coming out from Marteen, right? Pushing deep in towards middle. He's going to hear if they're going to try and go for these fakes again. He should be able to note this pretty early on. Yeah, he's only got so it's high risk and hopefully a higher reward for him. Ay. I guess. Straight into no man's land. Yeah. And they've not had the success they wanted. Actually, yeah, turret's disconnected, so Spike's going to get caught here by Marteen, potentially. Wow. Tank, sharp to it. Good awareness that... Could have been someone. Yeah, obviously Logan Proč na piču plant? further into the map. Ty jsou gentlemates. Oni hrajou za málo peněz. K čemu se naučit post planty? Hlavně to hrát z dálky, když máš špatný plant. Nevadí. Bonusek. There's nothing to really spur on a reaction other than a dry gunfight, and it requires KC over-committing to anything that they do want to entertain. Sure, here they come in, there's only one Bulldog retained, limited inventory, but that's the concern with a composition like this. It's that mid-round. If you lose Bayaz, or if you lose, you know, potentially Logan in the lurk or Takas on the front line, the odds just diminish so quickly for that second wave. We did see Narrate get his ult on, I think it was last round to be fair, but that is very much in the back pocket. First early, I'd say, dedicated attempt towards B again, working. Už tam je na Mates, tam je nějaký Mates, ano, galantní Mates. Maty, toč to pivo, Mates. Unless you go for committed information, fully confirmed information, you can't really bank on anything. Gentlemates, even on map 1, they're running around the map
Just seeing where they feel like ending at this point. Rozhodl si se mít se mnou beef. As you highlighted, they do lack some of that kind of replenished utility, right? They don't have that ability to go for 2-3 pumps on the side. If they lose out on one, Já budu happy, když jen smrdí nechá jít. But he does commit towards this, at least for now. Yeah, you dig even further than that. You're losing the tank ahead of a site hit. You don't have the wall. You Ahoj, don't Mario. have that kind of safety net that you're really relying on. Pozor. Léna na prskadlo. They are running fakes. They are running fakes. I'm sure it feels too convincing here. Má ještě 2 molíky, Tomáši. Jsou důležitý molíky. No, už tam je jeden a druhý bude enough. To je dobrý dash. Ale kill huge. Tomáši. Když Apex byl Agile, no Magnum, Enzo. BB a Enzo. Tohle je poprvé, co Magnum koluje. No ten admin, jak tam chodí, kámo, jak tam chodí, jak král světa ten admin. Beru svou baby a Enzo a jedem. No, tady bych mohl prcat, že je leden. A už je duben. A furt nevyšel žádný podobný song. Do píči. But yeah, it's Powers of Technica is my favorite. I do want someone in production. So I know they have the on-screen graphics like running while we're in a timeout. I'm sure you can make a real point in a moment. But I want them to just have like pan-pop timeout. You know what I mean? Because they have we had a lower third. Je to pro duben? I want it integrated in the graphics. Jak to přijde, to bude taková ostrost, Melik, to bude taková ostrost v květnu, v červnu. Bude taková ostrost. I guess back to the timeout. Well, I guess we could be. Early on. Yes. Once again. Ani nevíš. Jak ostrý to bude. See, it's so different now with the meta kind of shifting here and seeing more Gecko, Yoru crop up on different maps. Gentleman zavách surrender. Galantní Matez už nechtějí hrát, no. Oni jsou v prdeli, vole. Compare in terms of the initiator difference here, but like I said, it does really change things. Hraješ ještě s Alanem, Harprem, občas Alan má hodně práce, protože má drahý alimenty, jo. Alkanem. Občas si pošleme pohledy. Nevěděte, co mě co dělám. If he doesn't overextend, that is. He doesn't need to. Ty vole! Oh god! Jsem to myslel. Oh, just tee him up. Moje replay. Tee him up and drop him down. That's a punish. That's it, guys. We know what you're doing. These Že jsou ty replay. I've walked behind you. On to byl jakáček, tak jsem to vypl a bych rychle to nastavil. Říkal, že hraje Valko. No. Tady ten Fortnite moc nesype, ale. Je Valorantu lepší support the creator. Co řekl? Ona se začala smát. On řekl omylem slovíčko. Zajímavý slovíčko, řekl tam. No, to nebylo zase tak insane. Bylo dozad, chat. Byly dva dozad. Well, because it kind of like spirals into bigger issues, right? Because to stop early aggression, you have to commit utility or bodies behind it, right? You've got to be able to body check them on that. And it looks like Marteen wants to double down. Now, that was a bit audacious. Tohle už nebylo dozad. He's feeling it from the previous round, obviously. I've got this. Step aside. Well. Tam pískají furt tou pensi. Oh, not nice. Not pretty there. Not nice. So, 2 opportunities. Oh. Magnum's found one response. Yeah. Won't necessarily prevent this spike from being planted. Might not even know where this wall is committed, actually. Yeah! To je kolo plné výserů. Narrate to try and recover this.
Narrate doesn't. He doesn't want V3. Dovolím si pak nebudu dělat stejné věci, co Alešek plánoval. He gets a 1v1 on Logan. It's not pretty. He takes a bit of damage for it, but he gets it, and then he like one taps Takas. That was wild. I don't know if it's this round, but it's definitely not this round. No. So I guess that's how you deal with the aggression. You deal with the Jet who's run at you at belt. So that works. But coming back to that initial point, though, that like KC have to do that for really, if you look at any early round here to go in Gentlemate's favor. Narrate's got hezky do tabulky ještě. Wow, Logan. Even finding line of sight there. Finney's walls. Yeah. Be able to keep something on that round. Again, ult's not really committed to that, not necessary. Yeah, to trvalo dlouho, jak svině. Yeah, some interesting engagements to kick this off. I mean, after talking about kind of the discipline that we were enjoying from Casey, I think Nevadí. to kind of reel it in a little bit. I mean, I don't mind. I like the idea behind it. It's the execution I'd like to see them a little bit crafted on. Já mám formu jako kryčí. Maybe you do see Marteen hit a filthy shot. And you're like, cool, fair enough. Oh dear. Oh god. Wait, did he just surely headshot? that was the turret. That had to be the turret finding that. Jasně, to byla tureta. I was about to say. That was like the most Asuna moment ever on a rope. Takas. Gonna try and take this space for them. Okay. So again, a little bit more of a standardized round. Oj. Narrate's found Takas. Ustlal, vole. And it looks like a pre-take potentially, especially with Dizzy committed, but Gentlemate's away they go. Again, back to the pendulum swing. They've lost out on Takas. So Na tank z Phoenixe, mimochodem. Na tank z Phoenixe. Co dělá největší hovna tam a tedy na sejčku, která musí plentit a umírat na to. Tak to je geniální, vole. To je absolutně geniální. Marteen finta jak svině, čum. To je finta jak svině. It's a weird position and it actually works out for him. That's filthiness. Poor old Natang just didn't expect it, right? He's there just like, well, surely no one's sat on this corner and now the problem is that Barte, Poláci jenom nadávají. they've lost the ability to try and get favorable numbers. So Bayaz and Logan would have to do some heavy lifting. And sadly for Bayaz, he's not going to be able to do it. So for Logan, time to try and keep hold of the rifle and back away here. Even with the res in that situation, it's like, yeah, you can go one, but they're going to be able to cancel it out anyway. Co robí Party? Over delivery from him will find KC their fifth. Co robí Shouty? Marteen, I believe he was up in Nest previously. He was just about peeling away from that. I think the plan was to leave Magnum posted up a little deeper, but like I said, huge from him to find Bayaz. And also find the swing here from Whalers. But yeah, this slow burn really not suiting Gentlemates. Once again, we saw a similar approach to start off on map 1. Where, you know, it's both má předepsaný tabulky nějaký. On si tam vytiskl tabulky. Koleso, vole. Default. Začínali tady. Viper hrál tady. Nazdar. Dokázal bys mi nějak poradit, jak se pokusit nepanikařit v kompetu? Před sní v deathmatchi jsem úplně v klidu. Rozehraji se, jakmile budu kompetitiv. Dostanu se nějakého fightu, paniky začnu sprejovat. Je to jednoduché. Záleží ti na tom, co si o tobě budou myslet tvoji spoluhráči, nebo kamarádi, když se podívají do Magic Story. Musíš to mít v píči, vole. Carmine Core known for that composed approach. I think it's a good time to check in for Eng to keep them mentally in the right place here because hey, maybe you're not used to playing against a comp like this in a minute. So you are máš zbytečně stresy, Bobíčku. a little bit more, but keeping their cool and composure is critical. Now, loads of ults to play with for Gentlemates. 2 on deck for Carmine Core. Core. Crouch. Oh. Neklikej crouch. Toč už to pivo.
utility committed to clearing this earlier on, so he's going to get away with the first. There was a second body here, and Logan's got the trade, so that opens up a chance. Big, and actually, we'll be able to reset and find the heal potentially. I mean, later on in the round, but the attack traded out now. Shin to double down on that. Vladí se dá Fantoma. Já myslím, že to je v pohodě, že má 2% dividendu nad inflací, takže dlouhodobě si vyplatí z toho do Fantoma. Sladké mámení. To je jak starý. A to jeden na Spotify jsem viděl, jeden song, ale nevím, jestli to něco úplně novýho. Není to nový, tak jsem to slyšel, ale nelíbilo se mi to, jestli to je tam ten obrázek uprostřed nějakého bílého pozadí, jo. Čau, The Jade. Mně se nelíbí ani to pivo na Spotify. And I think with the time running so low and not seeing any presence towards B, they are going to be very aware it's going to be the AP. So again, we're going to see them work together on this. Akas. Když to naposlouchá. Unsure of what safety he has really. So I want to see how he sits for this post plant, because that plant doesn't look good for him here. No, he's kind of got a bank on. And the rest. Well, Shin will respect it enough. He's getting the rate back. Oni budou 13 zní dobře. Na night marketu. Tak z 1-4. I don't see what he's got because Narrate's got his utility. He's still got Dizzy, he's still got se neboj, vole, to vyhraje. And that plant can be easily diffused with Wingman on it as well. Neboj se, už je na to. Skoro, no. Čuvaxi. Rozhodl si se mít se mnou beef. Xenohunter 3K, nevím kolik stojí Xenohunter normálně. Map 1 with a 9-3 half. It might be leaning in that direction. Some key ultimates here for Gentlemates though. Have the lockdown and the pit. The Hunter's Fury as well for Bayaz, who's had a stinker to this. Když přijdeme do místnosti. It's only really Logan to get on the board, to be quite honest. Too much. Too much. On the killjoy was always fun initially. Mid split coming through here though. Yeah, a little bit pacey. Maybe looking to punish Narrate, but again, Co? this guy succeeds. He wants even a bit more. He's got the Prosím, ne, v pohodě. On je nejlepší, kámo, on je nejlepší. On je prostě v primeu, jakoby, legit. To, co tady vidíš, tak to je prostě v primeu, ten týpek je jako v primeu. Takhle ty hráče už jsem viděl, vole, xkrát. Takovýhle hráče už jsem viděl xkrát. Ale prostě se nedá udržet takováhle performance. Ne asi, Aleši. Jakože... Legit si myslím, že Alpha Air v Primu byl to samý. Akorát takovým jiným stylem, ne tak vychovaným stylem, ale prostě jako aimově. To bylo to samý prostě. Teďko než byl Alpha byl špatný, ale prostě to ta úroveň neudržel to, no. A je to jako příjemný se na to dívat. Dobrý emotek hodil. Ale cool kolik eventů udržel jako jeden na rate. I'm a little worried this is kind of running out of steam here. Gentlemates need a round. Nebo třeba Demon 1 v Primeu, kámo, teďko jsem koukal. Chat. Teďko jsem, tam se podíváme, teďko jsem koukal na jeho highlighty z minulého roku, kámo, když byl v EG. V té NA lize a pak ty champs, kámo. A prostě udržuje, I guess, no, ale jako nedaří se mu týmově. Ale ten Demon 1 v Primeu, kámo. To actually byl jako... Možná i lepší než Asphalt z Primeu. To jsou nejvíc insane klipy, jako. Daný na oficiálech. Oh! ADHD Jet.
Já follow kukavec. I mean, usually I was saying this yesterday. We see the lockdown on the stairs to heaven more often than not. On dělá nějaký double spell dělá Marteen. I guess is a total distraction for what's about to happen. On updraftne a jdeš ve stejnou vteřinu a vypadá to úplně nějak jinak, ty vole. To jsem moc tak nedělá, ale... Tady to nebylo tak rychlý. V tom elbu to bylo rychlejší, actually. Knife killy proti Fury jsem neviděl nic lepšího. Já mám videjko s těma klipama, no. But Shin's isolated Takas on top of Tube and slowly does it. Magnum creeps in, finds Bayaz, and they've got the res. Bayaz back up, but swing on this? Yeah, Shin is absolutely tearing them apart. It's just Logan, and Magnum's got the trade. Co mega ostý ty Karmín, kámo. Mike, this hasn't been a pretty performance from Gentlemates. CZ Power tam je. We nearly found through this time. Vamos! They managed to this time, but it's basically 4 people. Marteen taky v primu? Maybe. To try and find it, and it's throw it out, see if it To bych to neglejzoval. Well, at least have. Já to chvíli poglejzuju. A purchase here. Yeah, Magnum swinging through the slow on. Shin with a nice catch actually onto Wailers here. Shin had a fantastic round. All teed up for him, I mean. Jako proti těm fotbale se to nedá. Ty fotbalisté jako se těžko soudí, ty fotbalisté jsou insane, jsem to říkal už předtím, že jsou insane. Cínet byl umytej a furt to bylo close. Goat nedělám coaching. Možná když bude dobře zaplacený. Did Takas think, was he just spamming? I don't know what just happened there. I hope we get to see that back. If we could just bookmark it, I don't... Rozhodl si se mít se mnou beef. Nejlepší CZ hráč aktuálně. Magnums. Have to see if we do get a replay of it. Wall goes up here. The tank will remove a chunk. Do they commit again? All time Carlos. Yeah, and it's a fake with some utility invested. Yeah, now they have to wait out for 10 na hodinu. No, nic takového. To really find any tangibles, so both jets removed here will definitely slow the round down. Maybe hoping for a mid split. 30 seconds left. Magnum still keeping eyes on this. Ještě byl viditelný. Jako měl nějaký dobrý chvilky. Marteen 19, bude už mu, no podle mě. Všichni stárnem. The Gentlemates have to play with. There's nothing to it. It's only the site itself, really. They don't have CT control. They don't have B long. Very awkward plant to play around as well. We're gonna need, hopefully, one of these players to find one in CT. No, timing. Outdoes Logan. It's all on Wailers, middle of the open. A již za peněz jsou 19. To je mega mladý, ty piče. Mega mladý. 10-2 half. Jsme v polovině. WTF. Yeah, it doesn't look any better on the replay, to be honest with you. No. To byl disaster. Rough start here. Actually, 6 on the bounce, 5 of them being retakes. For Carmine looking very vteřin to stihnem. Look at this. To seal the deal on this series. Neříkám, kdy to vydají, ale typuju... Hele, čus. Typuju... Tak 2 týdny max. Ještě bude vycházet podcast z Entropic Mental Coachku takovou. A potom bych měl být já. Demon v Primu. A tuhle ty nože jsem myslel? Tady jsou ještě lepší, tuhle ty nože jsou lepší. Jak tuhle ty jsi myslel, jo?
A tady ten jeden život. 11 životů. To je tu rejsku, kámo. Na jetku, vole. To je posral. Pičo. Podle mě... Aha, pistolky se chtělo odehrát? Tak paráda. Ale vyhráli jsme pistolky. Tak dobrý. A tak nevyhráli. Tak nevyhráli, sorry. No, podle mě jo, ne to neskazilo energy. Nekoukal jsem na jejich zápasy, ale podle mě hodně lidí spí na energy. Podle mě se ještě vrátí, ale Prime, ten demon, nebo ne asi úplně takovýhle, ale 3/4 určitě. So maybe want to push Gentlemates back into a deeper position. Oh, the tank nice. Hang on, I was gonna say, Chybí som? To sam je mega dobrý borec. I mean, the drone went straight over his head. Jsem viděl zrovna nějaký klipy na rankedu, jak se dával zase úplně staračky úplný. It looked like he was going to try and make a play on the back of it or just avoid sightlines. But he's got himself a big upgrade here. And he's got himself a weird position. He's got himself a really weird position. He could... Je trosečník, no. That's Magnum gone. A je dlouho, jak se mě... Oh my god, they do that. Marteen. Oh! Unlucky. He just can't pick it up. Now Tomazi, 52 HP. Seen the tank conscious to try and You miss sick? Yo, that's sick. We'll give Tomazi a shot step. Honza skok. Honza nešlo sebrat, vole. Scream Black vydech? Nah. Scream na dustu. Já bych to dostal vypískáno. To je jasný, vole. To je jasný, Paťas, vole. Like I said, hard work was done on split. They managed to string it into something feasible to answer back in the second half. First two on the board here. Jo. NRG ho zkazili, no. 13-2 na sunsetu. Na race dokonce. Jo, neboj se. Vůbec NRG, vole, nevyhrajou Champions. Nikoliv, že NRG je jeden z týmů, který může vyhrát Champions, no. Úplně s přehledem. Úplně s klidu, vole. Jako podle mě z té stage porazí. Postoupí Sentinel z NRG a třetí bych si typl Laudy, ale těžko říct. Nekoukám to za stolik. Možná ty Leviathan, ale NRG jako bych byl hodně překvapený, kdyby to nepostoupili. Gonex pátý v Evropě. The diffuse here, Red's already online for him. Not going to see it invested here for the finances. That gap down to 5. Nice work from the tank there. That's the Phoenix shining through on the Sage. The Battle Sage. Yes, the infamous Battle Sage.
Bangoro, AG spolu hrali nějakou dobu a měli i špatný zápasy určitě, WTF. A jeli by, normálně by i jeli na Masters, kdyby je Sentinels neporazili tam pomalu v overtimeu, nebo co to bylo. Normálně to bylo, mohlo být 2-0 pro NRG nad Sentinels, kdy vyhrali celý Madrid. Takže NRG jsou insanita. Koukneme pak na nějaký vojsko, ne dneska, ale v budoucnu určitě mrkneme na nějaký NRG videjka. Ale reálně si myslím, že pro Demona to je dobrý, že EG se rozpadlo. To jsem neviděl sampy. Ale jakoby těm teammateům Demonů se moc nedaří. Teďko. A on má prostě All-Star team. Oh. What? Jak to vyhrali 3v4? Co? Jiřino? Replay. Jiřino, dej mi replay. This Magnum is better than ice cream. Jámo. Jo, tak Bangoro, protože v EG neměl tak dobrý teammatey a ještě měl životní formu. Už jsem to ale vysvětloval, ale... Go M8, was? Já jsem to neviděl, kam co dal s tím Stingerem jako. Aha. Takhle si skoupil Stingerem prostě. What the fuck. Může být. WTF. WTF. Jo, ty Francíci jsou mega šílený na Rvíku. Jo, Bangoro, ale... Ty jsi psal něco jiného, Bangoro, ty jsi napsal něco, že NRG ho zabilo, ale pomalu. NRG ho zkazili, si napsal. Jako. Pane, to není tím NRG. Úplně nedá se udržet ta performance, co měl. Ale to byla taková performance, co měl ten Demon, že to nejde udržet, prostě nejde. Ty staty, co měl, to je úplná blbost. A tady se to nějak otáčí. Jako druhého nejlepšího vzal taky do NRG. Co myslíš, Pablo? Jsem zmatený. Jo, Ethan. Ethan je borec, no, defragující. IGL. Je to vážně. Too much. Jo, too much. Aspoň je furt stejně insane. Nekoukám aspoň se tolik. Nestíhám. Ale aspoň je borec, no. Boosty, jo. Ty boosty, jo. Nekoukám boosty, jo. Měl si dát i Gina. Ty boosty, jo. Jak je udržitelný? No... Tak jak si, že to je udržitelný, jenom ne prostě na 100%, však ten Demon taky bude hrát furt dobře. Já neříkám, že budou hrát špatně. Jenom prostě prime performance jsou
jiný. Kao Bejas třeba má právě performance. Myslím si, že takhle špatnou performance Bejas by mohl zkusit udržet, no. Mohl by to zkusit. Čau, Kobis. Ahoj, Monátor, to je Minátor. Než rád Valorant? Tak předveď. Jako souhlasím, Vity. Já si myslím, že by to mohl být ty Leviatán, by to mohly být třeba tým, který tam vyjebe třeba ty laudy, no, z té top trojky. All of that rotating to come. Well, previously, yeah, we saw the drone invested behind this. Don't see it invested now, and that was what drew a tank into a rotation. Now it's just attack. Jako NA mě nenapadá skoro špatný tým. Yeah, they assume it's just one. Nebo jako nudnej. Běhač. Papagot. Now is there a recovered rifle? There is. Shin now gets himself the upgrade. Plant gonna come in and now there's problems. Says Magnum to Plant as well, so the lockdown will be. Co to píšeš, Satoru? Viděl jsem nějakýho THV, celkem dobrý týpek, jsem zřejmě si dostane šanci. Že by to bylo tým Heretics. Nice, match point. Čau, Ventil Pro. Satoru, ten týpek už je ve franšíze. Jenom nemohl hrát do teď kvůli tomu, že byl mladý. Desperation, you can see on the tank trying to swing that, really trying to get them both on the site, but nice. Satoru nechápu, potom teda co snapsal. To je jedno, nebudu. So they've still got a purchase here, I think. Maybe Bejas might be struggling. I'm not sure. We'll see what they can come up with. Struggling in general, yeah. Now he's sitting at that. Noted it earlier. It's not to harp on, but sitting at 3 and 20 right now. Odkud můžeš hrát pro? Menší zápasy turnaje od 16. Franchise od 18. And look at the other side too for Carmine Core. They've got one away for Narrate's ult coming in, and then you got one away for Tomasi. You've got two away from the res. They're very close to even a snowball round, right, Mike? This is a little bit scary here. So, what do Gentlemates do? Because that aggression now gets a little bit identified towards A, right? That's the first time they've had tangible eyes on it of that operator usage. Obviously, that can't come back out really. Do they slip into more aggression to try and cheat that rotation? Jakože Les i Alpha hrají v 17, jak šel Markison, ale Wood nemohl hrát z nějaký důvodu, nevím, jestli to něco novýho, volem. Jen si jestli je to něco novýho. Ale je pravda, že Les vyhrál Champion 17 a Alpha Air taky vyhrál Event 17. Tak nevím, jak to tam měli. Ale vždy jako Wood prostě nemohl hrát kvůli věku. Je to vážně. Too much. Yeah, too much. Too much. Bohužel Shepard, no. A dneska už to bylo lepší. Ten bind display už vypadaly hezky. Ta druhá mapa byla zase disaster. 3:20. 3:23. 3:21. Není šance, že dá kill šerifem. 3:21. Sleduj to. 3:21. 3:21. Ne, že bych mu to přál, ale to byl můj nový rekord, kámo. Zabil dvojku. To je minus 18 za jednu mapu. Jestli byl minulou mapu minus 10, tak to je nový rekord. Pojďme. Pojďme. No co? No co? Tak co? Je to tam. Finito. GG, well played. 13-6 dvakrát. Jak se culí, ne Magnum, jak se culí.
Jak se culil. A ty Gentlemate zlomený. Gentlemate zlomený. Jak je malinký? Ne, on je velký, kámo. GG's. Klecký like, odběr za vanečkem. A tak. Hello tank. A ty druhý mají taky takovýho kouče, jestli ho znáte. Marteen my goat. To je jeho přítelkyně? Nebo jaká random typka? To je goated coach. To je goated coach. That made a lot of EMEA excited for this team, seeing the very top of the board again, looking absolutely wild, and all those fundamentals we enjoyed are back in place. Víš, co to je, chat? To jsou nejmenší hostla na světě. Na ty hrál dneska Bejas. To jsem dělal dobrá jak svině, ale... Přesně, tak az... Uvědomuje si, že prohrál? Pičo, ale musím to každý najít. To slepuje jak svině. And actually, on the flip side of that, I do want to see Gentlemates really progress. Like I said, it's early on in the lifespan. Obviously, we talk about them coming up into VCT, having a flourish, obviously. Máte někdo šel zamnutý? Někdo mi to šel zaměte, prosím. Jo, to je jejich song. To je lolka, ne, ale... Salut Shin, bravo pour ta victoire. To někdy by to bylo do holka dělaný. The first question I'm going to ask you is this map of Icebox. Were you surprised that Gentlemates brought you on this map because they're well known for bringing some weird strategies and stuff? Tady to bude možná. Ils sont arrivés du coup sur Icebox avec une position défaut. Est-ce que vous étiez étonné en équipe qu'ils vous sortent ça alors qu'ils sont connus justement pour leur explosivité? Ouais, plutôt, je pense qu'on s'attendait plus à plus dueliste, même sur Icebox. Okay. Pour être honnête, quand on a vu la on était un peu surpris. Neboj se. Ça a bien fini pour nous, mais c'est vrai qu'on s'attendait pas à cette compo. Přesně vím. We weren't expecting this comp at all. Indeed, as you said, we were expecting something more fancy, a bit like double duelist, even on Icebox. We get surprised, but then we won. My next question, Shin, is going to be about you. You were facing one of your previous teammates back in the days in KC, that roster everyone loved back in the days in France. So how did it feel playing against your former teammates? B-team, can you describe us a little bit the feeling? Slepuje to strašně. Pour être honnête, je m'arrêtais pas de sourire quand j'étais à l'entrée devant eux, et même quand je les voyais, ça me faisait sourire. Juste parce que voilà, j'ai passé une année sans français plus ou moins dans la ligue. Ouais. Et maintenant le fait d'avoir une équipe française, ça fait quand même plaisir, surtout que je connais un peu tous les joueurs là-bas, donc ouais, c'est pas mal. Mluv česky, si v Česku. And the team own French league, write this own language for people process to get away from the Ten doprocesoval, no, to je ten chlap. It's taken away, away, away. We're running for our lives, not a second to waste. It's taken away. Chodík za follow.
off the roof up in the air. This round I make it count, yeah, I'm talking right now. Feel let it come back, kid, got no time to spare. Whoa, double up the score. To se nepovedlo jak svině, ty vole. You know I win it like, gotta win one more. On a hot street, never gets old. Solo with the ace, so my team went gold. Why am I playing with time as it's ticking away? It's ticking away, away. I'm asking why we run for our lives. Tohle je strašně dobrý, kámo, ale ten song jsem chtěl najít do píči. Rozumíš mi? Rozumíš mi? Kde? Je. Můžu se muset ještě za mnou potom off. No nic. GG, well played. Krása, krása. Aktuálně podívám se na tabulku ještě rychle a dokoukám videjko a finito pro dnešek. Ukáž? Karmín Corp aktuálně první ve své skupině. Můžou ještě nepostoupit? Ještě můžou nepostoupit, ne? Asi 3 viny budou podle mě enough. Matematicky. A i Movistar, Koi, AJ můžou postoupit ještě, když se schopí. A jinak to zatím vypadá Futka, Navi. Navi za sebou mají ale ty jednodušší zápasy, ne? To porazili Liquidy a nevím. A Vitality, tak ještě nejsou tak jednoduchý zápasy. Proti komu prohrali KC. Proti Food, však jsme to koukali, že dneska vyšlo bro. Proti futsalistům. No nic, TikToky si pro že to bude vše. To vám streamovat nemůžu, díky, že jste dorazili, mějte se nádherně. Vidíme se u dalšího krásného videjka, streamíku. Jdem dokoukat tady dokument o Adele, doufám, že dostanu nějaký dokument, když Adele má dokument. A zatím, papa. Brsk. Tak chlapi, kolik nám chybí toho videjka? 7 minutek. Jdu se dokoukat lore. Nejhorší věci. Jedný z nejhorší věcí tuhle té doby. No. Tak, kde jsme skončili? Fanoušků odsoudilo, jelikož způsob, kterým to dostali. Na svých sítích propagovali, byl přinejmenším pochybný a nemorální. Kolik dostali za takovýhle promoče, co myslíte? Dalším Davidovým stalo to za to? Sponzorem se stala společnost Candy. Aspoň 500k. Jejíž majitel v minulosti stál Big má dobrý videjka v tohle tom, no. Kontroverzním merchem pro shopaholic Adele. Kontroverzní merch, co ještě jednou? Byl přinejmenším pochybný a nemorální. Dalším Davidovým sponzorem se stala společnost Candy Life, jejíž majitel v minulosti stál za kontroverzní. Candy Life je dobrý, ale ne, tam jsou dobrý sty. No to je moc drahý, cukrátka. Odkud se objednáme? Já jsem někdo objednávat cukrátka. Z Pepis Shopu, myslím. Samozřejmě merchem promo. Co to je? Aďa Bucks? Jako to jsi uletěl, to musel být copyrightovaný, ne? To mají patenty na tohle. To jsi uletěl, kámo. Můžeš tady začít prodávat Shandidas normálně, Adidas, předáš tomu jeden ten, vole, proužek. Ty krávo, to jako kdyby to chtěli hrotit, vole, tak to jako platíš do konce života. Adele. Na samotné spolupráci nebylo nic špatného. Prime jsem viděl. Candy Life byl chytrý krok, protože všechny videa s Fregamerem nazbírala 100 000. Já jsem koukal, kamo, každý video s Fregamerem, to mě bavilo. No tam by se dělal vždycky jaký brikulem. Byla Davidova účast v Clash of the Stars, kde šel do boje proti klukovi. To bylo asi poslední, co jsem viděl od něj, no. Mezitím na svém Instagramu tvořil nová videa. Příkladem je video, kde odjel na matraci s pádlem ze silničního patníku. Co to je? To je dobrý video. To je dobrý video. Do Německa. Do Německa. Alespoň to byl cíl. Kámo, to je dobrý, ale to do píči. První dobrá věc, co udělal. Po rozchodu. Až teď teda nepracoval, no. Měl taky skvělý. Lebo to bylo zakázaný. Ovšem znovu se ničím netajil a všechny v průběhu sdílel. Počkej, co? 3 vztahy už měl? Sociálních po Adele? To je absolutní sigma. To akorát vedlo k tomu, aby o nich diváci znovu spekulovali a rozebírali je. Hned první byl chvíli po vztahu s Adele a spoustu lidem na něm něco nesedělo. Mělo se jednat o osobu. On měl rozhovory do televize, se kterou David kamarádil v době rozchodu s Adele a která mu po rozchodu pomohla dostat se z nejhoršího. Dokonce se na sociálních sítích objevila informace, že je Davidova přítelkyně v 10. týdnu těhotenství. Tohle sice David potvrdil, ale v 10. týdnu těhotenství? Nesedělo to s datem rozchodu s shopaholic Adele. Nicméně u tohoto je důležité brát
To se ještě dá potratit, nebo ne? V potaz několik věcí. David se s Adel mohl rozejít dřív. Samozřejmě Poláci, vole, nechoďte na mě s vidlem ani. Než to oba oficiálně potvrdili, anebo celá informace o těhotenství mohla být. Roblox samozřejmě, Roblox. Smyšlená. Roblox. Čo aspekt? Nicméně u tohoto co tam bylo za stickerky? Několik věcí. Sorry Twitch. Mohl rozejít dřív, než to oba otázka do éteru, nepodporuji nic, jsem Švýcarsko. A nebo celá Pomoc. Informace o těhotenství mohla být smyšlená. O druhém Je takhle, že to vycházelo tak, že ji podváděl. Basically, že by byl vesmír, ve kterém by ji podváděl. Co to je? Co to je tohle? Davidově po rozchodovém vztahu se na internetu ještě více mluvilo, ten stream. Ale ne v dobrém. Jeho nová přítelkyně Nikola vypadala nezletile a sám David na streamu přiznal, že trpí dětskou mozkovou obrnou. S Nikolou se později rozešel a nyní je ve vztahu s 19letou Eliškou, se kterou se podle všech informací stihl zasnoubit. V poslední pomoc? Kolik mu je? Taky bude kolem 30? A ne, mně se to prostě nelíbí, mně se to tak nelíbí, kamo. V posledních měsících o Davidovi na sociálních sítích není moc slyšet a z části se na tom může podílet i roční ban na To je ty věkový rozdíly, když ty holky jsou kolem 18, to je strašně divný. Streamování na TikToku. Fregamer byl zkrátka bizarní charakter, který byl známý o Davidovi na sociálních sítích není moc slyšet a z části se na tom může podílet i roční ban na streamování na TikToku. Fregamer byl co dělal na TikToku? Co dostal roční ban? Bizarní charakter. Za co dostal roční ban? Byl známý především díky nezdravému vztahu s Shopaholic Adele. Po rozchodu už ale neměl nic nového, čím by dokázal zaujmout. Každopádně se nedá chudák. To jak vypadal? Přijít, že ve svých posledních videích vypadá mnohem šťastnější. No, to nevím, vypadá trochu jak Tyler Darden. Než v době, kdy ve zmiňovaném vztahu byl. Kdo se za to chystal zažít si ještě horší vztah se Shopaholic Adele? Tohle je co? Byl Jan Kulas. Shopaholic Adele svého nového přítele znala ještě když žila s Fregamerem a hned další den po tady jsem nesledoval ani v ně, vole, tam. rozchodu se spolu objevovali na fotkách. Vztah Adély a Jana navenek probíhal typ jako se netváří moc sebevědomě, no. Stejně jako ten tomu taky zakázala pracovat s Davidem Pražákem. Vždy se pohádali, potom tvrdili, jak spolu už být nechtějí a další den se opět dali dohromady. V jednom rozhovoru se oba přiznali k flirtování s někým jiným, i když stále byli spolu. Na rozdíl od vztahu s Davidem to už od začátku vypadalo, že tato dvojice nemá žádnou světlou budoucnost. I přes všechny hádky, o kterých na rozdíl od hádek s Davidem Adele řekla, že nejsou nahrané, se v září roku 2023 společně zasnoubili. Způsob, kterým se zasnoubili, byl ale ještě bizarnější. Akce proběhla na gala večeru zápasnické organizace Redface. O události se rychle rozkřiklo a v lidech začala vzbuzovat otázky. Je dost pravděpodobné, že to bylo domluvené. To je tak trapný, vole, jak se tak styděl, kámo. To jako třeba rodiče jeho se toto nestydí. No si řeknu, že to je skvělý, vole. S Redface, aby se na organizaci strhla větší pozornost. Této teorii. To je šílenost. To je strašný. Proč bys šel do vztahu s typkou, co teďko se rozešla s nějakým typkem takovýmhle tom. Ten typ je proti němu vypadá jak Rosenberg za mlada, kamaráde. Peskérek. A i samotná spolupráce. No tam musel hrozně to. Adély a Kulase s organizací. Nicméně se vyskytovaly i názory, že to Adéla udělala kvůli vlastnímu zviditelnění. A nebo to skutečně cítili. Ano, jasně, ty vole. Věc je, že už Shopaholic Adele si nikdy... A to se zasnoubíš, tak to neznamená, že se vezmeš, že jo. Chat. To můžete dělat jako jen tak na oko, furt dokola, ne? Bro, už se budete brát. Já to byl prank. Nemůžete být příliš jistí. Co je pouze dokonalý kalkul z její strany a co je naopak skutečné, se mnohdy těžko posuzuje. Zásnuby ke šťastnému konci ale rozhodně nepomohly. Na první svátek vánoční 25.12. se snoubenci rozhádali na návštěvě zhruba okolo 3. Jo, na TikToku samozřejmě. Celé fiasko bylo zdokumentováno. Co to je, Nams? Tohle to je dokumentační video. Na streamu. Na rozdíl od ostatních hádek, tato byla poslední. Co je teďko trendy? Týžden oficiálně oznámili svůj rozchod a celý internet... Rozcházel se na TikToku s... Nevím, kdo to je. Další oběť ikony českého bizarru. Jan Kulas se jmenuje. Po rozchodu snažil postavit zpět na vlastní nohy. Usmířil se s rodinou, se kterou měl během vztahu zakázáno se bavit.
Kámo, jasně. A měl tu práci zakázanou taky? No, tak asi taky zakázanou tu práci. Postupně se osamostatnil. Oficiálně oznámil, že si novou přítelkyni hledat nebude. Teda alespoň... Kámo, kde se berou tuhle ty typci, ale mě má líto. Do té doby, než se přiznal, že je v novém vztahu již od 14. ledna se svou moderátorkou ze streamu na TikToku. Mimo to Ještě jednou, sorry, já to nestíhám tady. Hledat nebude. Teda alespoň do té doby, než se přiznal, že je v novém vztahu již od 14. ledna se svou moderátorkou klasicky. ze streamu na TikToku. Mimo TikToku se čeká zápas v organizaci Redface proti influencerovi Kunštálovi, který pravidelně vyznával shopaholic Adele lásku na TikToku. Ta ho však odmítla. Ale bože, to je strašný. Nejspíše se dá říct, že Kulasova internetová kariéra po zápase dopadne podobně jako ta Fregamerova. Všichni dosavadní A ten Pejsek mě zajímá. To je Rikoušek? Tohoto jméno znám. Tohoto jsem jméno už slyšel. Nějak vždycky hajz, si z toho dělal prdel nebo něco. Tohle je Rikoušek, ten pes? Partneři shopaholic Adele často nevěděli, do čeho jdou a měli od vztahu nerealistická očekávání. Kdo naopak moc dobře věděl, do čeho jde, je prozatím nejkontroverznější osobnost ze všech. Od rozchodu s Honzou se kolem Adély objevilo spoustu spekulací. Jedno slovo na Rikouška, no mně se líbí právě Rikoušek. S kým by mohla něco mít. Ty se ale proměnily v realitu, když 27.1. přidala na mně se docela líbí Rikoušek, když to je ten krysí plemeno. Svůj Instagram příspěvek, ve kterém oficiálně oznámila svůj nový vztah. Psala však, že svého nového partnera nechce zveřejňovat. To se náhle změnilo. Jo, neboj se, Kerry Kirsten, klasicky. Už nebudu asi si hledat týpky a určitě nebudu zveřejňovat. Co? Taková cinkačka to je? Tyba, tak to musím okamžitě se vyfotit, ty vole, okamžitě a konverzaci, všechno, vole. Jo. Když ho o pár dní později omylem odhalila na streamu. Omylem. Se po tomto incidentu klasicky omylem. Přidala i fotky přítele na omylem přidala fotky, ty vole, to snad ne. A to co? Koho ten hrál v Breaking Bad, ne? To je ten... to je ten jeden z těch salamanků. Tvůj Instagram. Právě v tomhle bodě se to hodně rychle změnilo k horšímu. Některé ženy v komentářích nosí kalhoty Rikoušek? To doufám. Začali muže poznávat. Údajně se má jednat o známého podvodníka ze seznamek, se kterým mají zmiňované ženy špatnou zkušenost. Berte na vědomí, že nice, kámo. Se jedná o pouhé spekulace. Nice, to je byla prdel, kámo. Kdyby on jí teďka outplaynul úplně. Komentář neobsahuje skutečný důkaz. Každopádně tyhle teorie se začaly zdát pravděpodobnější, když se odhalil fakt, že nový přítel Adele je zároveň její manažer sociálních sítí. Co když ji ale doopravdy dokáže změnit? Na jednom z nových streamů se sama přiznala ke spoustě svých lží. Možná to myslela vážně, ale to potřebuje manažovat tohle, no. Převažuje názor, že se tady palci tam posílala růžičky. Se spolu se svým novým přítelem snaží očistit svou internetovou personu. Tomu napovídal i moment ze streamu, během kterého Josef šeptem napovídal shopaholic Adele, co má říkat a dělat. Tyto pochybné manažerské znalosti by mohly napovídat tomu, proč shopaholic takhle funguje manažer, jo, teda TikTokovej. Adele propagovala kratom. Bohužel to... Prosím, ne. Kratom ne, chlapi, budete jeblí na hlavu. Vypadá, že tento... budete jeblí na hlavu. Vztah dopadne stejně jako ty předchozí. Josef se totiž ukázal na streamu Ondyho Mikuly. Ty vole, ale z něj jde strach, kámo. Tomuhle plně nezakáže, aby pracoval jako... Ten jí dá toho Lucretius Chenga, vole. Kopačka z otočky. No. Ale že to ve vztahu už dlouho nefunguje a Adele ho během nedávné hádky udeřila, což doložil i tímto... Ty vole, to pozor, vole. Důkazem. Napravo, kámo. To je totální herectví. Neber si ho do huby. Na základě ten týpek vypadá jako ultimátní kalkul, ale ten tam nezapadá do toho scénáře vůbec. Jeho výpovědi to působí, že ve vztahu zůstával primárně z lítosti a měl pocit, že Adele dokáže změnit nebo jí při nejmenším pomoct. To je aktuální situace, jo? Nedá se ale zapřít, že shopaholic Adele na naší scéně ještě hodně dlouho zůstane. Důvodů, proč je tak moc sledovaná, je několik. Ať to je prostý guilty pleasure, anebo pocit, že na tom životě nejste tak špatně, jak jste
Pěkný důvody. Si mysleli. Super. Adele se mimo jiné umí přizpůsobit. Byť se to na začátku zdálo nemožné, tak pokaždé se dokáže dostat do bizarnější situace než kdykoliv předtím. Je spoustu věcí, které Co třeba její rodina jako nebo něco. V tomto videu nezmínil, jako mrtvé morče nebo člen nové rodiny, které šopohly k Adele ze do toho videa jako svého života úplně odstřihla. Které oběti si vyžádá další bizár, zůstává otázkou. Odebírejte tento kanál pro více podobných videí a dobrý videjko. Otázka moje zní nakonec, jak to není cancelled. Neznám lore. Teďka už trochu znám. Šílen. Pomoc. Zachraňte někdo Rikouška. A ty jsi to lajkl, tak to je to dokumentační video se mi líbí, to co v něm je se mi nelíbí. Bylo těžký videjko. Ale hezky zpracovaný, ale. No jako tady ten typek to, jak se tváří, tak to vypadá, že by to nemuselo trvat moc dlouho, už tady nějaká ale to je to úplně zavrutě do kufru a někam spolu v noci odjedem vibes. To je ten typek. Jako fakt z něj mám normálně strach i z toho videa. jo, dnes. Tady máme jak Pokémona, víš? Tady, aha, tady mám rozsypaný totiž Pokémony hlavní. 1, 2, 3, 4 dneska. No nic bejci. Tak jsem teda v obraze. Moc pěkný video od Bigeho. A pošlu vás o dům dál.